Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Je tady další týmový podcast dneska o Liverpoolu. Klasické vás zdraví Úderná dvojka, Vlko a Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska tady máme i údernou dvojici fanoušku Liverpoolu, Marťa se Zbraněm. Ahoj. Čus. Ahoj tě. No a Vlko, o čem si budeme dneska povídat, kromě toho, že žijem v éře Liverpoolu? Tak. Samozřejmě o Liverpoole, logicky. Pozrieme se na tabulku, ako to zatiaľ vyzerá, či sú chlapci spokojní, či nie sú spokojní, prečo nie sú spokojní, prečo majú rovnaký počet bodov ako Everton. Ideme ďalej, máme tu nejakú Ligu majstrov, nejaký ten program, ktorý nás čaká, keďže Liverpool iba okrem toho, že sa im nedarí, to ak by ste náhodou nevedeli, tak čaká aj fakt dosť náročný program, hlavne teda v Premier League. Najbližšie dva zápasy Arsenal a City, ktoré sú asi v najlepšej forme, čiže dosť náročná pozícia pre Liverpool. Pozrieme sa ďalej na nákupy, na ten prestupák, čo sa udialo, čo sa neudialo, čo sa možno udiať malo, čo sa udiať nemalo. No a potom zhoršená forma, hlavne teda Van Dijk a Trent, to je veľká, veľká téma posledných dní, týždňov, hlavne ich teda defenzívne výkony. No a uvidíme, kam však je, zamotáme sa, určite preberieme odchod Maného viacej, formu Salaha, formu Diaza a možno aj tú situáciu v zálohe, kde okrem Artura neprišiel nikto a neviem, či vôbec Artura môžeme rátať ako nejakú posilu. Takže ak sa pozrieme na tabulku, tak prvý Arsenal, potom máme City, Tottenham, Brighton a tak ďalej, tak ďalej. Veľká, veľká, veľká medzera. Následne Liverpool, 7 zápasov, 10 bodov, čiže aktuálna strata Liverpoolu, čo by druhého najlepšieho mužstva posledných 5-6 sezón, je aktuálna strata na City 10 bodov, síce o zápas menej, ale tá strata je už fakt veľmi priepasná. Určite sme ju nikto nečakali, aspoň teda ja s Lukym nie. Marťas, čo vravíš na to? 7 zápasov, 10 bodov a 10 bodová strata na Manchester City už po 7 kolách. No, to by na to tak ako řekl. Veľká bída. Hodne veľká bída. Upřímne, za tu poslední dobu pod Klopem si nepamatuju asi horší sezón, nebo horší začátek, je to začátek sezóny, ale horší vstup do sezóny. A je to podle mě i horší, než v tom roce, kdy nám vypadla celá ta obrana. Tam jsme se měli aspoň pořádně na co vymluvit. Teď je to fakt strašná bída, strašně se špatně na to kouká. A určitě se pak dostaneme k tomu, v čem to vězí podle nás, nebo co za to, jaký faktory za to mohou. Ale když se kouknu teďka na tu tabulku, tak jako o titulu si můžeme nechat ten zdát, ještě když se podíváme na City, jak prostě hraje, jak to tam Haaland střílí, tak tam jako, aby jsme dotáhli 10 bodů, to bychom se museli tak strašně zvednout a City by nesměl předvádět to, co předvádí poslední roky, takže je to blbý, bude velký boj o Ligu mistrů, o top 4 a já jenom doufám, že se zvedneme. Teď jsem čekal trošku, že se zvedneme po té reprepauze. Proti Brightonu zase nebylo nic moc. I když jsme to otočili, ale pak prostě dostaneme zase dalšího góla, úplně hrozný. A čeká nás vlastně to mistrovství světa, to by mohl být takový trošku milník, který by nám mohl třeba pomoct. Ale říkám, zatím je to k pláči. No. Takže bálíš sezónu, co týká Premier League, fakt už iba teda boj o top 4? Jako, hele, reálně, já jsem si furt říkal, protože ono vlastně i to City párkrát ztratilo, Arsenal je na vrchu, tak jako tam nikdo nevěří, že Arsenal by mohl vyhrát ligu. Tak jsem si furt říkal, dobrý, ostatní taky ztrácí, my se prostě zvedneme a zase pojedeme ten válec a dotáhneme se, ale už to prostě trvá dlouho, už to trvá dlouho a to City má, i když oni mají, myslím, o zápas víc, nebo teď... Jo, o zápas víc, že ak by se dohrávka vyhrála, tak je to 7 bodů. Tak a jestli by se vyhrál, což vůbec není prostě teďka jistý. Jo. To, a ještě myslím, že to s Chelsea, ne? Dokonce. Fu, tak to si ma teda zaskočil, myslím, otázkou. S Chelsea, ano. Ano, s Chelsea. Jo, myslím, že je to s Chelsea. Takže ty 3 body nejsou vůbec jistý a i tak je to 7 bodů na City. A vy máte, myslím, dobrou zkušenost, ne? Jak City teďka hraje. Myslím, že máte dobrou zkušenost, jak City hraje. Takže, yes. Jsou dobrý. Jsou hodně dobrý. Takže já jako o titul, muselo by se fakt podle mě stát něco neskutečného, aby my jsme vyhráli titul, jako fakt to teďka takhle vidím. Takže ještě se pri tebe zastavím, priorita pre teba aktuálně top 4 teda. Ne, tak 100% jako, to bez top 4 nechodil ani dom.
Jako, ne, jako pojďme si říct, ano, jako pak to určitě rozeberem, že není forma, ale prostě ten tým jako nemůže být mimo top 4, prostě nemůže, to nejde. Nemálo by být, jako no, pojďme si upřímně, no. Tak jako, no, neměla by. Jako sice ta konkurence tam je, ale pořád prostě ten tým rozhodně na to má, tak ať se kluci prostě chytnou za nos a začnou pořádně makat, běhat a prostě top 4 musí dát, jo, to je prostě, přesto nejde vlak. Mm-hmm. Braňo, ako se na to pozeraš ty, aktuálně 9. místo, 10 bodů? Tak asi, tak jako to podal Martias, tam nie je veľmi k tomu čo dodať. Ten štart do sezóny teda rozhodne nie je ideálny. Sice prehrali sme iba raz z United, tam sme odohrali katastrofálny zápas a máme, tuším, keď na to pozerám, 4 remízy. Čiže si myslím, že tam sme hlavne strácali body v tých remízových zápasoch. Si myslím, že v každom z tých remízových zápasov sme neboli slabší tým, že v každom sme mohli vyhrať. Bohužiaľ sme body stratili aj s Fulhamom, aj doma s Crystal Palace, aj na Evertone, aj teraz doma s Brightonom. To sú všetko 4 zápasy, ktoré sme v kľude mohli vyhrať, keby sme premenili šance. Čiže tá tabuľka mohla vyzerať trošku inač, ale tak netreba sa na to vyhovárať. Ten vstup do sezóny je veľmi zlý, forma niektorých hráčov je úplne katastrofálna. Ten tým proste nešlape, nemá v sebe energiu. Podľa mňa aj sme zle doplnili ten tým v lete, čiže, ale tieto veci asi rozoberieme. Čiže súhlasím s Marťasom, veľmi zlý štart do sezóny a momentálne, keď vidím ten valec, to, ako hraje City, tak fakt asi nám už ostáva iba hrať o tú top 4. Ten titul momentálne je dosť vzdialený, to by sme sa museli veľmi zdvihnúť, čo nevidím moc reálne pri skladbe tohto toho nášho týmu, aký máme momentálne, no, ten káder. Mm-hmm. Luky, čo ty a 9. miesto, čo na to vravíš? A možno taká ďalšia aj podotázka okrem toho, ako si reálne videl šance Liverpoolu pre toto sezónu? Ja si pamätám, že ja som robil nejaké video a vravil som, no tak City hodne akože predstavilo, dobre majú Haalanda, je to taký, že otáznik, vždycky sme boli, že ako sa chytí, blablabla, nemecká farmárska liga, nakoniec síce farmárskú ligu opustila, tie nástroje farmárske si zobral zo sebou a pekne nás tu obráva všetkých, že ako to ty nejako vnímaš, že ten akože pohľad, že očakávanie versus realita, alebo s akými očakávaniami podľa teba mal vstupovať fanúšik Liverpoolu do sezóny? Tak fanúšik Liverpoolu, nebo i já, jakoby, jak jsem viděl Liverpool, tak bylo prostě boj ze City o titul klasicky. Tam nikdo jiný na to nemá z těch ostatních týmů. No a možno si se aj nějako zamýšlel, že či City alebo Liverpool, že koho by si pred sezónou dal na prvé místo, lebo já upřímně jsem dal Liverpool, přiznám se. Nevím, kámo, jakože asi City, ale to z toho pohledu, že prostě City to vždycky dokopali v těch posledních 5 letech, vydali 4x. Mhm. Takže asi bych upřednostnil v té lize spíš je, kdybych si měl sadit na toho, kdo vyhraje. Ale určitě to nebylo nějak jednoznačný, jakože jsem čekal, že to bude vyrovnaný do posledních kol zase. A jaká byla ta otázka? No, čo hovoríš na teraz na to umiestnění, že očekával si boj o titul? Tak to je samozřejmě zklamání, tak jasně, že tohle je zklamání, ale já bych z toho prostě nedělal drámu. Za mě Liverpool v top 4 skončí úplně easy, má jako suverénně lepší kádr než United, Chelsea, Spurs, Tottenham a Arsenal. Takže tam jako podle mě skončí v top 4, i kdyby měli fakt špatnou formu, tak skončí nejhůř třetí, čtvrtý. Já si myslím, že nakonec bych se vůbec nedivil, kdyby skončili furt druhý. Je to furt pár bodů, je to úvod sezóny, vždycky z toho úvodu sezóny se dělá největší drama, protože tam, když prohraješ 2 zápasy, jak si najednou 9., když prohraješ 2 zápasy v lednu, tak se nic moc nezmění a ty ze 4. skočíš na 3., nebo spíš z 3. na 4. teda. Ale samozřejmě v tom úvodu prohraješ 2x, najednou už seš 9. a potom 8. Takže, tak možno lepším takže obrazom je 10 bodová strata na City, alebo 11, ak sa teda nechceš baviť o umiestnení. Jo, no jasne, na City je to samozrejme veľká stráta, s tým, že ale furt je zápas k dobru, takže sa to teoreticky... 10 bodová stratu a zápas k dobru, čiže teoreticky 7, ale teoreticky no, 7, to je no. A kámo, víš, že 7 bodů, co to je, to sú 2 zápasy proste, a prohraješ klasicky ligu o bod, jak sú Liverpool zvyklí. Si špína.
No, takže, hele, já bych se ho fakt nedělal dramu, za mě je Liverpool top tým a patří do top 4 jednoznačně a já bych se ho prostě vůbec nedělal dramu. Já si myslím, že je to jenom to, že je to úvod sezóny, tak se to přehání, no, skrz to umístění. Ale samozřejmě takhle, nemyslím to tak, že ten úvod sezóny je dobrý, samozřejmě, že je špatný a titul bude fakt už hodně těžký. Viděli jsme minulý rok, ale Liverpool skoro dotáhl City, jo, i když ta ztráta byla obrovská, takže samozřejmě můžou je jakoby dotáhnout. Ale budou to mít fakt hodně těžký a já upřímně jim na titul nevěřím kvůli tomu, jakou formu má City, jakou formu má Haaland a tak dále. Takže já jim na titul nevěřím, ale o top 4 vůbec nepochybuji. Tak hlavně Liverpool by se asi musel chytit v dalším zápase, že prakticky okamžitě plné body, protože každá další prehra, ono se to nezdá, ale teraz je to 7, další zápas je to 9 a povedme si úprimne, akože nechceš doťahovať nejakých 12 alebo koľko bodov na City. Samozrejme aj no, City sa môže stať nejaké veci, ktoré sú teraz nepravdepodobné, hej, že človek si povie, no tak to už je nemožné ich dohnať, ale tak vieme, že aj City mávalo vždycky nejakú krízu. Braňo, ešte k tebe, nejaké tvoje očakávanie od tejto sezóny, minulý rok tam bolo skoro quadruple, hej, boj o 4 trofeje veľké. Išiel si niečím podobne do tejto sezóny, alebo si bol skeptický, lebo už si trošku načrtol ten prestupák, ktorý si povedal, že nebol až taký, ako si možno očakával, k tomu sa samozrejme dostaneme, ale tvoje nejaké také predsezónne očakávania, aké boli vlastne? Tak minulá sezóna bola v podstate dokonalá až na záver, čiže na tie dva finálové zápasy v podstate, ktoré sme nezvládli a nezískali sme tie vytúžené trofeje. Pred minulou sezónou som mal veľké očakávania, lebo som vedel, že ten tým práve dozrel a je v podstate na vrchole. Teraz nás opustil vlastne Mané, opustili nás ďalší góloví hráči ako Origi, ako Minamino, čiže nám v podstate odišli nejaké tie góly. Hodne sme to nedoplnili, čiže ja som túto sezónu bral, že to bude, možno bude taká trošku taká prechodová trošku sezóna, kde budeme prebudovať mužstvo alebo zapracovať nové posily. Bohužiaľ prišli posily, aké prišli. Prišiel iba Darwin, prišiel neznámy pravý obranca Calvin Ramsey a do zálohy Arturo Melo na poslednú chvíľu. Čiže a ten Fabio Carvalho ešte. No. Fabio Carvalho z Fulhamu. Čiže to nie sú posily, ktoré nás posilili. Na jeden hráč nemá okamžitý impact na hru týmu. Čiže čakal som proste, že trošku ustúpime zo svojich pozícií. Ale to isté som čakal aj u City, lebo keď som videl, že pustili Sterlinga, pustili Zinčenka, pustili Jesusa, tiež nemali nejaké extra nákupy, kúpili iba toho Haalanda. Čakal som tiež, že proste oni tiež trošku ustúpia zo svojich pozícií a možno, že ten súboj o titul bude vyrovnanejší. Ale ako vidíme, oni proste ten štart zvládli výborne. A my sa trošku boríme s problémami, čiže ako aby som to zhrnul, nečakal som, že budeme útočiť úplne na titul, že budeme bojovať plece pri pleci zo City. Čakal som, že to bude taká trošku sezóna, kde budeme prebudovať tým a zatiaľ to tak aj vyzerá, no, že to tak je. Martes, tvoje nejaké predsezónne očakávania? Kto sa riešilo to City? Jednoducho, OK, Sterling, Jesus neboli akože hráči prvého mužstva, ani Zinčenko, ale predsa len tvorili takúže, dá sa povedať, kostru toho mužstva, tí hráči tam chodili pravidelne. Prišiel Haaland, boli otázniky, ako zapadne, či zapadne, či to nie je veľké narušenie systému. A teda Fernandinho odišiel do toho všetkého. Tak neviem, očakával si, že mohla by to byť taká jednoduchšia sezóna pre ten Liverpool, alebo si bol taký, že stále to City jednoducho bude o krok vpred? A bohužel som proste asi naivní, ale ja som opravdu čekal, že City bude mít väčší problémy než my. Taky. Fakt som to čekal. Rozhodne som nečekal, že Haaland bude takový, jaký je. A samozrejme, nejak som si možná trošku tak přál, jakože se mu nebude dařit, ale nečekal jsem, že teda bude až takovej a že si to takhle jako sedne. A u nás zase jsem jako čekal, že to, že na nás to takový dopad mít nebude, jo, protože sice odešel Mane, což prostě ikona klubu, gólovej hráč, ale neměl prostě všechny poslední sezóny skvělý a viděl jsem tam prostě ten impact toho, jak se teďka jmenuje ten, co přišel minulou sezónu. Luis Díaz. Jo, Luis Díaz. Jsem si neuspomenul. Luis Díaz, takže určitě jsem měl větší očekávání od této sezóny. Rozhodně jsem si nemyslel, že to bude vypadat takhle. A jako myslel jsem na titul. Myslel jsem asi ne, už quadruple,
ale třeba i tu ligu mistrů, která samozřejmě furt probíhá, zatím se hraje jenom skupina, kde se taky moc teda nepředvádíme v dobrým světle, mimochodem. A hrozně jsem si myslel, že to bude vyrovnanější, že City nebude takový válec a nás to tak neoslabí. Ale ukázalo se, že to je úplně naopak. No. Luky, ještě k těbe trošku tomu City, čo by největší konkurent Liverpoolu v posledních 5-6 rokoch. Prekvapilo tě to, ako si to celé sadlo v City? A že v Liverpoole, kde se možno očekávalo, že těch změn je až tak veľa a že by ten proces mohl prebehnout nějak hladšie, tak paradoxně jsou větší problémy. Tak v City jich taky jako moc nebylo, tam přišel jenom Haaland, že jo? No přišel Haaland, ale zase ty odchody, Jesus, Sterling, vím, neboli to Kostra, neboli to... Právě, byli to jako ve finále jako náhradníci. Jo, že? Jako náhradníci, ale jako takých náhradníků, jako chcel bys taky náhradníků, víš, jakože... Jo, chtěl, no tak jako ne, že bys je nechtěl, ale prostě ta Kostra týmu zůstala. Zůstal Kevin, Bruno, Foden. Bernardo, myslíš? Jo, sorry, Bernardo. Víš, že ty tři klíčoví hráči v té ofenzivě zůstali? Jako jo, ale stále tu velký zásah pro mě do Musta, který šlapal 4-5 rokov. No jasně, jako jo, ale nepřijde mi, že prostě víš, že ve finále si nahradil Jesuse, si nahradil Haalandem a Sterlinga si nahradil Alvarezem. Mm-hmm. Víš, jakože jasně, Sterling je lepší než Alvarez, blablabla, ale... Nepřijde mi to jako nějaký extra velký zásah do té sestavy, přijde mi, že právě extra do toho nechtěli zasahovat, jediný co, tak prostě se změnilo to, že v útoku je Haaland a staví se to jakoby na něm a on je tam číslo 9 a ostatní hráči se okolo něj točí, takže už Foden nehraje v útoku, což mega mu prospívá, že hraje skřídla. Za mě jako jsem čekal, že se City sedne, samozřejmě nikdo nečekal, že Haaland bude takovej golostroj, to nečekal vůbec nikdo, ale určitě bych neřekl, že nevím, že bych očekával, že si ty bude mít problémy, aby to sedlo. No. Tak nevím, že problémy, ale že trošku prostě, že by Liverpool by těch mohl nějak preskočit, využít. No. Možná nějakou tu a tak ve finále oni jako by měli problémy, že jo? Jenom Liverpool těch problémů měl víc, tak si ty taky ztratil snad dvakrát už, ne? Dvě remisky mají už. No, tak oni jako by ztratili, a to je dost relativně na City za úvod takhle, víš? Takže za mě jako nějaký nedokonalosti ze City tam byly. Ale čím sezóna půjde dál, tím si myslím, že budou lepší. Často mali právě ty úvody velmi, velmi, velmi zlé. Už jsem načetl ten program, čaká na zápas s Rangers, tento zápas už je odhraný, dokým vyjde tento podcast. Následně máme Arsenal, Manchester City, West Ham a Nottingham. To je vlastně štvorice zápasů a potom tam ještě Leeds. Takže aby som to zhrnul, Arsenal, City, najbližšie dva zápasy v Premier League. Nič ľahké, povedzme si úprimne. Následne West Ham, ktorý pôjde zrejme nahor, Nottingham a potom Leeds United. Marťa, z týchto 5 zápasov, čo nám napovie a ako ich vidíš, akože koľko bodíkov očakávaš, pretože fakt teraz sa kľudne môže stať, a to nechcem nejako akože maľovať čerta na stenu, ale kľudne môžeme k Liverpool v najbližších dvoch zápasoch 0 bodov a ešte tá strata sa viacej prehlbí na to City a Arsenal. Samozrejme môžu oba zápasy vyhrať a zrazu bude Liverpool späť, hej, ale zatiaľ to vyzerá skôr na opačný scenár, tak čo očakávaš od týchto 5 zápasov? Ja si myslím, že aktuální situácii je možná úplne jedno, s kým hrajeme, pretože všetky zápasy sú ťažký, poďte sa, s jakýma týma sme hráli do teďka a jak sme hráli, takže každý zápas je teďka pro nás ťažkej. Já naopak možná i jsem rád, že nás čeká už nějaký velký tým. Víte, že by to třeba mohlo ty kluky nahecovat. Ať je to City nebo ten Arsenal. S Arsenalem prostě neprohráváme, tak tam si hodně věřím. City, jako doufám ve vyrovnaný boj. Doufám, že nebudeme hrát jak United. Že doufám ve vyrovnaný boj, ale jako aktuálně, když se teďka podívám na papír a podívám se na to, jak oba dva týmy dosavadně hráli, jak jsme tady zmiňovali, tak jako nejsme rozhodně favorit. A co se týče těch ostatních týmů, ale fakt jak říkám, každý tým teďka v Premier League jako je pro nás docela problém. A remizovali jsme třeba s Fulhamem, to jsem prostě vůbec nepochopil. Nebo s tím Evertonem, když dobrý to je derby. Takže není lehký o zápasu, jde o to, aby jsme se
prostě heci, aby ten tým se šel do sebe, aby se něco stalo, možná nějaká změna v základní sestavě. A je potřeba prostě se třeba na těch silných soupeřech prostě chytnout. Tam já tomu trošku věřím, že by se fakt mohli nahecovat, jo? Třeba proti tomu Arsenalu, proti City. A třeba to bude ten zlomový bod, třeba ne. Třeba, že my jsme teďka tým remíza, tak třeba všechno remizujeme a budeme ještě víc váhy než teďka. No. To fakt těžko říct. Je mi úplně jedno, proti komu hrajeme. Mm-hmm. Jo? Protože co zápas, to mám prostě nervy. Luky, dvojzápas, teda Arsenal City, ktorý čaká v Premier League najbližšie, dosť v nabitom slade, tam rásta 4. Liga majstrov, 9. Arsenal, 12. zase Liga majstrov, 16. City, zápas od zápasu. Je toto také, že kľúčové obdobie pre Liverpool, predsa len po repre pauze nenastúpili v ideálnej forme a teraz fakt to je do majstrovské sveta každé 3 dní zápas. Jako určitě to období je důležitý, ale prostě, když to je kliše, tak každý zápas je prostě důležitý. Ale teďka oni se samozřejmě potřebují chytnout a souhlasím i s Marťasem, že ten velký zápas by jim teoreticky mohl pomoct. Že to pro ně může být jednodušší, nebude na ně takovej tlak, když budou hrát se City nebo s Arsenálem, jako byl třeba s Brightonem, s Evertonem a tak dále, nebo když budou hrát pod tom s Leedsem, tak na ně bude velký tlak. Myslím si, že tyhle velký zápasy by mohly prospět. Mhm. Mhm. OK. Braňo, ako vidíš ty? Klidne to povedz myšlienku. No, poď. Braňo, ako vidíš ty myšlienku, ako vidíš ty ten dvojzápas Arsenal City v aktuálnej forme? V aktuálnej forme to nevidím dobre. Ale tiež súhlasím s Marťasom, že nám tieto väčšie zápasy asi môžu skôr pomôcť, pretože možno už nepôjdeme úplne v roli favorita a tie týmy budú proti nám nastupovať trošku s otvorenejšou hrou, s otvorenejším futbalom. Ale ja si myslím, že to je jedno, s kým najbližšie hráme. Hlavný bod programu je momentálne na Kloppovi, aby sňal z toho mužstva nejakú tú deku, ktorá na ňom visí už od minulej sezóny, ktorá bola maximálne náročná, odohrali sme brutálne veľa zápasov, tí hráči musia byť po tejto sezóne veľmi unavení a nielen fyzicky, ale aj psychicky, lebo vlastne tie dva údery na konci, že sme nevyhrali Ligu majstrov v finále, a aj v poslednom ligovom zápase sme v podstate siahli na titul a nezískali sme ho, tak tam bude určite aj nejaká taká mentálny blok u týchto hráčov, musia byť proste z toho vyčerpaní a proste Klopp to musí u nich znova naštartovať, tú energiu, to chcenie, lebo podľa mňa to extrémne vidno na našej hre, že my nebeháme toľko, nesnažíme sa, v tých hráčoch nie je tá energia. Čiže ja v tomto vidím to, čo potrebujeme my naštartovať a to chceme Kloppa, aby proste to, ten tým znova nakopol. Lebo momentálne proste na všetkých hráčoch vidno tú deku. A to keď sa podarí Kloppovi znova tých hráčov reštartovať, tak sa o túto sezónu nebojím vôbec. Luky, my sme tiež v našom podcaste práve dnes, ktorý by natáčali, on už je vonku, použili slovo deka pri vlastne Liverpoole. Jednoducho, že asi to na nich celé nejako doľahlo 5 rokov, veľké zápasy, výborný manšaft, najlepšie mužstvo na svete, finále Ligy majstrov, kde boli favoritní proti Realu Madrid. Nevyšlo to, vieme, ako to dopadlo. Potom tá rivalita zo City, aj tak zbieralo trofeje City. Myslím si, že toto je hlavný dôvod z toho, že jednoducho Liverpool zatiaľ vyzerá ako vyhorené mužstvo? Jo, my sme to už sa o tom bavili v rozkecánu, že jo? Takže ja nevidím v tom žádný jiný logický důvod. Podle mě posilnění nebylo dokonalý, ale nebylo špatný. Odchody odešel prostě dobrý Mané a potom hráči z lavičky, ale podle mě ty náhrady nebyly jako vyloženě špatný. Samozřejmě Darwin se potřebuje chytit a tak dále, ale myslím si, že to nebyl úplně krok jako vedle. A jediný logický vysvětlení je to, že je na nich prostě psychická deka právě po tom, co prostě nezvládli finále, nezvládli, jako v uvozovkách nezvládli, oni ten poslední zápas prostě jakoby, stejně si ty vyhrál, že už to o tolik jakoby nešlo, ale prostě nezvládli Ligu mistrů a ani tu ligu. Takže, není to podle mě jenom teďka, ale ono je to takový, že ty vole, zase jsme to nezvládli. Že víš, že to je prostě zase obod. A ono už to může být fakt totálně frustrující, jakože my jsme se o tomhle bavili na konci sezóny, Vilko, jestli si pamatuješ. Mm-hmm. Nevím, jestli to bylo v rozkecánu, nebo jestli to bylo s Marťasem, ale my jak si s Marťasem vždycky jako děláme srandu. Tak já jsem v jednom říkal, že normálně
jsem byl radši v kůži fanouška United, a to jsem myslel vážně, že jsem byl v kůži fanouška United, který prostě byl úplně v prdeli, takže, ale oni byli tak moc v prdeli United, že už si z toho dělal srandu, že už jsme si z toho dělali srandu, že to bylo úplně mimo. No ale ono, jak seš tak blízko tomu úspěchu a nakonec to nevíde, tak to podle mě bolí mnohem víc, než když prostě skončíš nějaký 6., 7. a víš, že ta sezóna je v háji už od února. Ale víš, že to psychicky na tebe tak jako dopadne, že já vůbec necítím, že bych z minulý sezóny byl takový, že bylo to úplně, jako úplně tragický. Jako ono bylo, jasně, že jo, ale z pohledu fanouška jenom je to taky, jo, hele, bylo to tragický, ono už to horší být nemůže. Mm. Ale podle mě pro ty fanoušky Liverpoolu to bylo taky, že hej, celou sezónu prostě jedeme na quadruple, ale potom přišly jako dvě tvrdý rány vlastně v těch nejdůležitějších soutěžích a ty podle mě bolí mnohem víc než to, že se ti nedaří celý rok, no. Mm-hmm. Je to prostě takový šok, no. Můžu? Jo, no, pojď. Já teda mám úplně opačný názor, s tím nemůžu souhlasit. Určitě z pozice toho fanouška. Zažil jsem, když jsme byli úplně v prdeli. Myslím si, že tohle, že jsme nevyhráli quadruple, ale vyhráli jsme dvě trofeje, mnohem lepší pocit. Tam jako mohlo být hodně zklamání z té Ligy mistrů, tam jako to byl fakt hnusný zápas, to bylo s tím Reálem. Co se týče ty ligy, tak tam prostě udělal to Dramato City, který prostě prohrál 2-0, tak to zamrzelo, jo, ale jako před zápasem už jsme dávno věděli, že prostě to City nepustí. No to jo, ale... kámo, ale vem si, jak se cítil během toho zápasu, no jedno, jak se cítil před dobře, zápasem. Dobře, ale to nemá na tebe přece takový vliv, že to budeš mít celý léto v sobě a pak jako nastoupí do zápasu. Já vím, ale víš, že je to po 5 letech. Víš co, jednou se vyhrálo. Já si myslím, že by byl velký rozdíl, kdyby City prohrálo nebo remizovalo a my jsme nevyhráli tehdy s tím Wolves, nebo proti komu jsme to hráli. Tak to jo, když jsme si to takhle sami prosrali, kdy nám jako City dali tu šanci a my jsme si to takhle prosrali, tak to jo. Ale hele, jako může to tak být. Já třeba, a je to teďka jenom můj osobní pohled, jo, takže třeba je to úplná blbina. Já když se dívám na ten náš tým, mně nepřijde, že by na ní byla deka, že by byl nějaký zklamání nebo frustrovaní. Mně spíš přijde, a přijde mi to hodně i na té obraně, mně přijde, že naopak, oni si myslí, že to půjde jako kdyby samo. Že vlastně mají za sebou teďka, nevím, x let, prostě všechno vyhrávali, jo, samozřejmě nedotáhli teda nějaký ty trofeje, ale jinak všechno prostě vyhrávali, všechno jim šlo, prostě Virgil prostě ubránil to, ubránit ani prostě nešlo. A teď, když se na ně podívám, na ten jejich přístup, mně přijde, jak kdyby jako si řekli, jako, že to nějak prostě půjde, že my ten zápas prostě zvládneme, tak ty hráče prostě pořádně nedostupujeme, já to nějak prostě zablokuju a ono to prostě teďka nevychází. Takže mě tam úplně nepřijde na nich taková, jako, že by mě přišli, že jsou prostě fakt pod tou dekou a prostě jsou nasraní z toho neúspěchu a tak. Spíš mě přijde, že jsou prostě líní. Braně to myslím tady říkal, že neběhají a opravdu já jsem se taky dělal nějaké statistiky a běháme mnohem méně, my jsme vždycky prostě byli vůdci tady v těchto statistikách, co se týče pressingu, a oni prostě teďka neběhají. Mně přijde, že jim přijde, že hraje Brighton, to dáme, to půjde nějak, prostě to půjde a ono to prostě nejde, no. Takhle to přijde mně, ale říkám, to je nějaký můj osobní pohled, může to být všelijak. Brian, ono, keď môžem, vidíš, tak práve to leto malo byť, mali sme posilniť o dvoch, troch hráčov, ktorí by okamžite zapadli do týmu a občercili by tú krv, priniesli by nejakú drávosť alebo túžbu po tých tituloch a to sme neurobili. Čiže ja si myslím, že kombinácia, prečo tak hráme, je kombináciou minulej sezóny, kde je trošku na nás deka, možno ešte aj tá únava, veľa zranení tým pádom bolo a plus to neadekvátne posilnenie v lete. My sme neadekvátne posilňovali, v stred zálohy máme prestarnutý, takisto namiesto Maného prišli hráči, ktorí neboli hneď prínosom a to je proste tá kombinácia, prečo máme také výsledky, aké máme. Luky súhlasí s tým chtíčom, že jednoducho ten tým Liverpoolu jednoducho už tam je pokope pomerne dlhú dobu a že potrebovali nejako okysličiť viacej. A keď sa z posledné obdobie chodili nejakí futbalisti, zase nemôžeme povedať, že teraz Liverpool nenakupoval. No, to zase se říct nedá, ale ja s tým okysličím souhlasím, zvlášť v tom středu zálohy, kdy tam všem je snad přes 30. Nebo Fabíňovi ne, ale taky se blíží nějak ke 30. A Hendovi i Tiagovi je 100% přes 30, Milnerovi je taky vysoce přes 30.
a ty hráči tam prostě stárnou, no, zvlášť v tom středu zálohy, a to je i největší problém, takže tam souhlasím, že do toho středu hřiště měla přijít posila, ne Artur. Takže s tím jako souhlasím, ale to stejně neznamená, že budou 10 bodů po 7 kolech za City, že jo. Mhm. Ale souhlasím s tím, že ta kombinace tý jako deky plus toho, že nepřišli nějaký noví hráči, protože on je vždycky dobrý, že přijdou nějaký noví hráči do té kabiny, protože prostě vnesou něco novýho, prostě každýho omrzí stereotyp a ono potřebuješ to furt okysličovat a vlastně přišel jenom ten Darwin, že nechci říkat, že ten Carvalho jako není posila, ale je to prostě mladý kluk, který prostě Diaz ví, že to je borec, který ho neohrozí v základu. Mm-hmm. Takže tak, no. Ještě nějaké další věci, chlapci, máte, čo myslíte, že by mohlo být tým problémom, prečo sa Liverpoolu aktuálne nedarí. Máme tu už teda tu nejakú tú deku, ktorú sme spomínali. Márquez povedal, že si už nejako myslel, že to pôjde nejako samo. Potom máme tie posily. Ono to je spojené vlastne s tou neformou nejakých hráčů. A třeba mne to přijde konkrétne na tom Arnoldovi a na tom jeho bránení. Mne přijde, že on strašne spolíhá na to, že ten Virgil nebo ta obrana celkově to za něho prostě vyřeší. Tak tam prostě stojí a kouká a říká si už děvali, jo, však oni to zablokuje, vyřeší to a já můžu prostě běžet do toho a zase do útoku centrovat. No, ale on to nevyřeší, protože Virgil prostě takovou formu nemá, nedostupuje ty hráči, občas se tam prostě motá jak špína v kýbu. Jako, mě to takhle prostě přijde, jo, třeba na něm konkrétně, že je prostě trochu takový zlenivělej, jo, do útoku ho to baví, střílet góly ho to baví, bránit moc ne a říká si, hele, máme super obranu, máme tady Virgila, prostě on to vyřeší a já zase můžu mít, ale prostě to tak teďka není, no. Mhm, mhm. Bráňo, máš ještě ty nějaké další důvody, které ti napadnou, které by platili a mohly být problémem, co týká těch výkonů? Asi jsme vyjmenovali všetky tě problémy. Já hovorím, je to kombinácia vplyvu minulej sezóny, potom následných zranení v lete a potom proste tie posily, ktoré prišli, nie sú pre mňa posily, ktoré hneď sú prínosom pre hru a tak to aj tým pádom vyzerá tá naša hra. Luky, Klopp už takú 7. sezónu raz zažil, myslím, že to bolo v Dortmunde, kedy tiež jeho Dortmund fakt úplne vyhorel a následne to bola aj posledná sezóna Kloppa. Vidíš to nejako reálne, že by také niečo mohlo nasledovať, my si to akože nevieme asi nikto z nás predstaviť, ale zas futbal vieme, aký je dynamický šport, vieme si predstaviť veľa vecí a nakoniec sa stanú. Myslíš si, že by to mohlo byť nejaká predzviesť z toho, že aj ten Klopp v Liverpoole už jednoducho vybudoval niečo a že už to vyhorí, alebo ak nie, tak čo podľa teba sa musí zmeniť v tom Liverpoole aktuálne? Čo musí Klopp urobiť? Za mě určitě ne, je to spíš schoda náhod, že to je 7. sezóna, nebo kde vyhořel v Dortmundu, že zrovna teďka je 7., nedaří se v úvodu a změnit, no, tam není nic moc extra, co na měnění, no, tak on ty hráči prostě nevymění, že on tam místo Arnolda tam nedáš nikoho jiného, ty prostě potřebuješ probudit ty hráče, nemyslím si, že je to o nějakých personálních změnách, ale že potřebuješ probudit, dodat jim sebevědomí. A já si furt myslím, že na nich prostě je nějaká ta deka, spíš než jak říkal Marťas, že si jako věří až moc, tak já jsem spíš toho opačného názoru, že spíš je na nich jako deka a že se jim prostě nic nedaří. A to jsou takový ty chvíle, kdy prostě ať už uděláš cokoliv, ono to prostě odrazí k tomu soupeři. Mm-hmm. A to si myslím, že momentálně zažívá Liverpool, ale že to není nic dlouhodobého, že to je prostě krátkodobá věc, která se může klidně nastartovat proti City nebo potom proti Arsenálu. Ty jsi stále taky stačí optimista, co týká toho Liverpoolu, tak můžeme vnímat. Jo, určitě, tak jako hele, já mám jako důvěru v ty hráče, důvěru v trenéra. Za mě jsou tam velmi dobrý hráči, výborný trenér. A vím, jak je na tom zbytek Premier League. Vlastně nikdo kromě City a Arsenalu, a Arsenal je ještě jakoby, je to furt to měřítko toho, že Arsenal na top 4 má stabilizovaný kádr a relativně nemají problémy. Otázka je, jak dlouho vydrží hrát takhle hezký fotbal. Víš, to je taky věc, ono se jim teďka daří, ale budou získávat body i v lednu, až se jim nebude třeba herně tolik dařit. To je otázka, jestli to dokážou. Potom tam máme Chelsea, která má prostě svoje problémy, United mají svoje problémy, jeden větší jak druhý.
potom je tam Tottenham, který taky má jakoby svoje problémy a já právě prostě nevidím ani tu možnost, že Liverpool, když porovnám ty kádry, by se nedostal do té top 4. Mm-hmm. Takže a pokud se bavíme o tom, že víš, že Klopp vyhořel v Dortmundu, tak on tam byl skoro na sestupu půl roce. No, je to pravda. A to je něco absolutně, to jsou úplně rozdílné situace, se vůbec nedá srovnávat s tím, co se momentálně děje v Liverpoolu. Mm-hmm. Marťas, čo ty a důvěra v Kloppa a v ten obrat? Ne, tak jako já si myslím, že když mám na to teda mnohem víc pesimistický pohled než Práža, tak rozhodně ten obrat věřím, nebo věřím spíš v to, že jestli ten obrat v tom mindsetu nebo celkově prostě v té výkonnosti toho týmu má někdo udělat kopie na to ten pravý, myslím si, že on na to ty nástroje má, ale já se nemůžu prostě zbavit toho pocitu, že jako můžeme se tady bavit o té top 4, jak hraje Chelsea, jaký má problémy, ale jasně, můžou být prostě smolný zápasy, můžeme prostě, nějaký zápasy jsme mohli vyhrát, že jsme měli prostě plno šancí, neproměnili jsme, jo. Ale já když se třeba podívám, a zase to bylo s tím Brightonem, jakým prostě my jsme dostali góly, tak mě to úplně připomíná tu stejnou situaci v Nápoli, tu stejnou situaci s Fulhamem. Jo, že prostě mně fakt přijde, že tam by se potřebovalo plno hráčů, já nevím, jo, já nejsem žádný prostě psycholog nebo prostě nějaký trenér, ale prostě posadit je. A trošku mě třeba i na Kloppovi jako štve ta obce se tím Milnerem. Jo, a teď už nevím, jakým to byl zápas, a když jsem viděl, že do základu jde prostě Milner Hendo, tak jsem si říkal, jak ten zápas asi prostě dopadne, jo. Takže já nevím, co by se muselo úplně změnit. Každopádně v Kloppa určitě věřím, jo. Rozhodně bych nechtěl, aby nějak jako odcházel nebo aby ho nějak vyhodili, ale spíš si myslím, že to chce ty prostě hráči někde zamknout na 14 dní a prostě trénovat, běhat. Mě fakt jako prostě teďka přijdou líní, ne smolaři. Líní mě prostě přijdou. Mm-hmm. A mám je rád všechny, já tady možná nadávám na Arnolda, mám jeho dres, je to můj nejoblíbenější hráč z Liverpoolu a já bych mu teď dal prostě facku. Mě prostě působí násilník na tom, Martin. Já násilník. Ne, působí na tom hřišti prostě, jak by mu to bylo užití, ne, že by se mu nedařilo, ale kdyby mu to bylo užití. Takhle na mě aspoň dělá dojem. Jo? Mm-hmm. Možná se pletu, možná mám nějaké zkreslení vidění, ale rozhodně to není, jako ten vliv té deky tam může být, ale není to pro mě ten vliv, jakože dělá maximum, ale nedaří se mi. Mně nepřijde, že by ten tým dělal maximum. Mm-hmm. Rozumím. Jo, takhle to vidím já. No. Brian, čo ty a dôvera v Kloppa? Je to nějako naštrbené, alebo verím, že to dokáže zvrátiť? Absolútne. Žiadna naštrbená dôvera. Kloppa stále veríme. Ja si myslím, že aj obrovský vplyv na tú našu hru. Malo 11 zranených hráčov sme mali. Sme nastúpili do sezóny, do prvého zápasu. 11 hráčov z Ačka bolo zranených, čo Kloppovi maximálne teda zužuje výber. Preto aj to, čo hovoril Marťas, že ja som už vravil pred rokom, dvoma, troma, že nechcem v živote vidieť v základnej zostave Hendersona a Milnera spolu. A oni hrali na United spolu, hej, v základnej zostave. Potom to aj tak to derby dopadlo, čiže určite aj tá veľká marotka hrala svoju rolu a už sa tí hráči pomaličky vracajú do zostavy. A si myslím, že tá naša hra nevyzerá úplne tak zle. My sme, podľa mňa si myslím, že okrem United sme boli v každom zápase a Neapolu teda, keď bereme aj Ligu majstrov do úvahy, v každom zápase sme boli lepším tímom. My sme proste nepremenili šance a tie zápasy sme nehrali. Aj teraz s Brightonom, tá obrana vyzerá ako vyzerá, dostávame ľahké góly, prehrávali sme 2-0, ale my sme ten zápas dokázali otočiť, čo proti Brightonu nedokáže každý, lebo ten Brighton, povedzme, stvorene je výborné mužstvo, výborne zohrané, výborne vedené. A my sme ten zápas otočili, len potom sme v závere znova inkasovali po blbom góle. Čiže máme aj trochu smoly, ako hovorí Marťas, sme možno trošku lenivejší, nepridáme ten krok, keď treba. A potom tie góly inkasujeme, ale hovorím, marotka sa nám zlepšuje, vracajú sa nám hráči do zostavy, naša hra nie je taká zlá, vieme si vytvoriť šance, čiže ja tú sezónu vidím optimistickejšie, ako doteraz prebieha. A tá sezóna bude iná, lebo bude rozdelená tými majstrovstvami sveta, tam bude mesiac pauza, čiže to sa celé môže zmeniť, aj rozbehnuté City, aj rozbehnutý Arsenal,
môže proste po tejto prestávke prísť úplne inej forme. Hráči možno prídu zranení, možno prídu vyšťavení z tých majstrovstiev sveta, čiže tu sa ešte veľa môže zmeniť v tejto sezóne. Čiže aj myslím, že Práža hovoril, že ten Liverpool nezatracuje a že ho vidí top 4, ja to isté úplne si myslím, že bez problémov. Ťažko predpovedať ten efekt tých majstrovstiev sveta, na to som úprimne a zvedavý, či vlastne to pomôže, že tí hráči pôjdu na to majstrovstvo sveta. Vieme, že napríklad do City pôjde veľa hráčov, ale nepôjde Haaland. Hej, že napríklad teraz bude dobre, že chlap mesiac oddychuje, bude bez zápasovej praxe, dá sa povedať, nejakých oficiálnych zápasov. Sám som na to zvedavý, že čo to vlastne nám prinesú tie majstrovstvá sveta. Snáď sa to teda deje už posledný krát, aby boli takto behom sezóny. Poďme sa už pozrieť na ten často spomínaný prestupák, ktorý sme už viackrát označili za jeden z dôvodov, prečo sa teda Liverpoolu až tak nedarí. Aby sme to nejako zhrnuli, Darwin Núñez prichádza za 75 miliónov z Benfiky, prišiel Fabio Carvalho, ktorý vlastne nevyšiel v zime, nestihla sa papierovačka, tak prišiel potom v lete za 6 miliónov, povedzme z Fulhamu, prišiel Calvin Ramsey z Aberdeenu na pravého beka, následne Artur Melo na hosťovanie, je tam nejaká opcia, ktorá uvidíme, či bude uplatnená. No a odišli hráči z takých tých známejších, tak Sadio Mané, to je známa kauza, 32 miliónov do Bayernu, odišiel Neco Williams za 20 do Nottinghamu Forest, Minamino do Monaka a pozerám na tých hráčov, ešte Origi, náš milovaný, áno, do AC Miláno zdarma. Začal by som teda tým Darwinom Núñezom, to bola kométa minulej sezóny, brutálny hráč, dával strašne veľa gólov, bola to jeho prvá sezóna, to sme často aj vraveli, že jednoducho jedna sezóna, 75 miliónov, akože on za tú cenovku samozrejme nemôže, ale jednoducho, či sa to niekomu páči alebo nie, tá cenovka na tom hráčovi vždycky bude visieť a jednoducho tej sa podľa mňa nikdy nezbaví, to musí hrať fakt výborný futbal, ktorý zatiaľ Darwin Núñez nehrá. Boli tam nejaké porovnávačky Núñez versus Haaland, kto bude lepší, už sa vytváral nejaký mediálny boj, samozrejme teraz to ide brutálne pre Haalanda. Luky, môžem teraz s tebou, Darwin Núñez, 75 miliónov, jeho sezóna zatiaľ. Čo hovoríš na ten nákup, na tú cenovku a taktiež na tie výkony, ktoré zatiaľ predvádza, respektíve nepredvádza? Tak co se týče toho souboje s Haalandem, tak to už jsem někde říkal, že to je asi nejrychleji ukončená debata, kde se rozhodovalo, kdo bude mít lepší sezonu, tak tohle se ukončilo hodně rychle. Paradoxně, jestli si pamatujete, ale Community Sheet, tak tam dostával Haaland dobrou bídu. Lebo on, on tam nepromenil jednu velkou šancu. Nie? Právě. A to je přesně to, jak klasika média tam dostával bídu za to, že nepromenil šanci, pak to začalo drtit, že jo. Co se týče Núñeze, samozřejmě nemá jako dobrou sezónu. Nepomohlo tomu ani to vyloučení. Ale zase je to podle mě fotbalista, který možná, kdyby byl v jiném týmu, tak mu tolik nevěřím. Ale Klopp nenakupuje hodně hráčů, ale fakt málo kdy se stane, že mu někdo nevyjde. Jako Keita mu třeba nevyšel. Mm-hmm. Ale jinak já si moc nepamatuju, kdo by z těch drahých hráčů vysloveně Kloppovi nevyšel. Že většinou, když už se někdo nakoupil za víc peněz, tak byl většinou klíčový. A jestli si pamatujete, jak Fabinho přišel do Liverpoolu, tak první půl rok skoro nehrál. Mm-hmm. Jo, a potom začal nastupovat pravidelně a teďka už je z něho prostě klíčový hráč. A možná to bude podobný případ i u toho Núñeze, který prostě se potřebuje adaptovat, plus jemu určitě nepomáhá to, že prostě přišel do Liverpoolu a nedaří se jim. Plus další věc je mu, pro jeho psychiku podle mě to musí být složitý. Víš, že přišel si, že Núñez versus Haaland. Víš, a přišel si do tohohle, no a najednou a Haaland už má 12 gólů, víš co, nebo kolik. Mhm. A to taky víš, že to prakticky už víš, že si ten souboj prohrál a to ještě, nebo to je teďka oktober, že jo. Takže je to pro něj podle mě psychicky složitý, ale hele, kvality určitě má, ta cena samozřejmě byla přemrštěná, ale to je prostě moderní fotbal, podívej se, co dal United za Anthonyho, to bylo mnohem přemrštěnější než 75. Když se na to podívám takhle, tak 100 za Antony versus 75 za Núñeze, tak to chvíli ještě Núñez ty vole zadarmo skoro. Mm-hmm. Když to beru v porovnání, prostě víš, že ten Núñez aspoň fakt měl brutální sezónu. Antony dal 8 gólů v lize, že jo? Mm-hmm. Prostě v nějaký holandský, která jakože tam nikdo nebrání. Takže
Takže já bych toho Nuneze nezatracoval, ale podle mě by potřeboval, aby na něm nebyla taková tíha. A k tomu, aby na ní nebyla taková tíha, by potřeboval, aby Salah dával góly. Jenomže Salah je úplně off. Takže to, že prostě Salah nedává góly, tak to vytváří i větší tlak na toho Nuneze. No, jemu by prostě prospělo, kdyby ta trojka Salah, Jota a Luis hráli dobře a trošku to z něj opadlo, aby on tam mohl rotovat a postupně se zapracovat do té základní sestavy místo Joty. No. Mm-hmm. Ale takže věříš mu dlouhodobo zatím ještě? Hele, spíš jo, než jako určitě bych ho nezatracoval, to v žádném případě. Tak to je úplně, jako byla by to blbost po nějakých 5 zápasů v ligě někoho zatracovat. Právě. Ale nemůžu říct, jakoby, že bych řekl, víš, že v Liverpool jako celek mám jasnou důvěru skrz Klopa. V toho Nuneze věřím, že může být dobrý, ale prostě viděl jsem ho v pár zápasech, víš co, já jsem nesledoval Benfiku. Takže já jsem ho viděl v pár zápasech, takže si ještě chci počkat, ale potenciál tam určitě je. Potenciál tam určitě je, aby byl dobrý, aby byl produktivní. Teďka otázka, jak ho dokáže naplnit a evidentně je to jeden z těch hráčů, který prostě budou potřebovat čas. No. Braňo, čo ty? Darwin Nunes nejako komplexne, cenovka, či si si ho prijal, neprijal, keď si mal z toho pocity a ako zatiaľ hodnotíš tých pár zápasov, čo tam odohral? Ešte určite som si prijal, pretože odchádzal Mane, prijal som si nejakého dobrého útočníka do Liverpoolu. Kúpili sme Darwina, potom čo som videl, ako hral proti nám za Benfiku v Lige majstrov, tak som si povedal, OK, dobrý nákup, uvidíme, čo z toho bude. A ako hovoril Práža, Klopp nezvykne nakupovať zle, hlavne keď vynakladá väčšie množstvo prostriedkov, čo je 50, 60, 70 miliónov, tak vtedy to je väčšinou trefa do čierneho. Ale tu sa musím priznať, že prvýkrát mám vážne obavy. Veľmi vážne obavy, pretože ja som videl Darwina hrať dvakrát naživo. Bol som v Salzburgu na prípravný zápas a bol som aj teraz v Bratislave, keď hral Uruguay s Kanadou. A proste ten Darwin proste ma absolútne nepresvedčil. Ako je to rýchly hráč, dobrý v zakončení, ale všetky ostatné aspekty jeho hry sú podľa mňa veľmi podpriemerné. Čo sa týka techniky, nejakej kombinačnej hry, spracovania lopty, možno aj reč tela, alebo proste tá jeho natúra, ten jeho charakter tiež mi úplne nereže. Napríklad bol som, hovorím, ako v Bratislave na Uruguay, Kanada, to ma veľmi zaujímal ten zápas, hral tam Luis Suárez, hral tam Valverde, hral tam pár hráčov svetovej úrovne, hral tam Alfonso Davis z Kanady. A všetci tí hráči, ktorých som vymenoval, na nich bolo vidno, že sú to páni hráči. Na tom ihrisku aj tá reč tela, aj proste tá ich hra, tá spolupráca s týmom bola na veľmi vysokej úrovni, kdežto Darwin, on za tých 65 minút duším hral, sa dostal k lopte asi 7 krát, 5 dotykov bolo úplne katastrofálnych, raz tam sklepol na Suareza dobre a potom premenil perfektne hlavičku gólovú, dal góla, ale ináč ma absolútne nepresvedčil herne. A takisto aj ten jeho charakter, to sme videli už pri tej reakcii, pri tom jeho vylúčení, keď neadekvátne oplácal. A to isté teraz, tiež som bol veľmi nemilo prekvapený, že dal góla Kanade a brankárovi potom ukazoval také posmešky, keď ako po oslave gólu si z neho robil srandu. Hej, čo mne to akože k hráčovi Liverpoolu veľmi, veľmi nesedí, my sme tam väčšinou nemali takýchto excentrických hráčov, možno až na Suareza, ale všetko to boli hráči, ktorí mali v sebe určitú pokoru a proste ja z toho Darwina to tam necítim a prvýkrát fakt mám vážne obavy, že či ten chlapec zapadne do Liverpoolu. Skôr si momentálne myslím, že nie, ale ako hovoríte, je to doskoro a treba mu dať šancu. Možno, že fakt, že ten psychický tlak na neho je veľký a potrebuje sa trošku udomacniť a trošku nabrať tú sebadoveru a trošku sa usadiť tom Liverpoolu, ale ako hovorím, mám vážne obavy o tohto hráča, že myslím si, že sa nepresadí v Liverpoole momentálne. Možno dá gól vo finále Ligy majstrov, podobne ako Kai Havertz a potom bude mať dvojročnú imunitu, to sa samozrejme stať. Špecialista. Jo, špecialista na finále, to sa samozrejme stať môže. Ja som vynechal úvod Premier League. Rozprával som sa vlastne iba s Ľubom, ktorý fandí Chelsea, ten sledoval Liverpool pravidelne a povedal, že on fakt na tom Darwinovi akože
nič nevidí. Akože nepríde mu tam nejaký aspekt hry, že by si povedal, ty vole, tak v tomto je fakt dobrý. Hej, ja to iba interpretujem slova, ktoré mi on vravel. Ja sám Darwina ešte nemám nejako nasledovaného. Teraz ten zápas s Brightonom šiel tam na poslednú minútu, takže to mi tiež nejako nepomohlo. Marťas, čo ty a Darwin Núñez, ako to vnímaš z úvodu sezóny? Ale tak ja zase budem mít opačný názor. No to je dobré. Já mu věřím. Prvně, teda, co bych chtěl prvně říct. A Darwin se prostě je typický příklad, když se někdo stane obětí své cenovky. Jo, protože tím, že my jsme za něho dali takovýhle peníze, což ještě v Liverpoolu prostě se nedává, že jo, tak všichni od něho čekáme, a třeba oprávněně, neříkám, že ne, že to bude prostě hotový hráč, vyzrálý hotový hráč, ale on je to prostě mladý, je jihoamerický kluk. 23 rokov má, už nie je mladý dávno. Tá, 23 to už znie, akože, vieš, ako neviem, že je starý, hej, ale no nie je to 18-ročný mladík, no. Tak to ako ne, ale tak 23 mne furt přijde ako docela mladý, ale jako podľa mňa šlo všechno proti nemu, jo. Podľa mňa on proste měl přijít do Liverpoolu a kdyby byli všichni zdraví, tak měl proste naskakovať třeba v té 60. minúte, třeba místo Žoty, a takhle se prostě postupně zapracovat. Tak ostatně, jak všichni ostatní hráči, který jsme nakoupili, takhle postupně byli zapracováni. A on vlastně musel nastoupit hned. Navíc, jak má vlastně tu cenovku a tím pádem se dostal do porovnání s tím Haalandem. Prostě, ano, my jsme se tady o tom taky bavili, komu se bude dařit víc, anebo tak. Haaland je prostě generační talent. A podle mě je to prostě příští Ronaldo Messi. S ním být prostě jako soupeř, jako rival, musí být strašně těžký. Teď si vidíte, že on prostě sedí u té televize a vidí toho Haalanda, jak tam střelí prostě co zápas to hat-trick, jaký to pro něho musí být. Já si myslím, že on by právě se potřeboval uklidnit tím, že třeba jak je už do teďka zdravě, že bude fakt prostě naskakovat v těch 60. minutách, protože tím se vyhne i tomu porovnání, protože když on prvních 10 zápasů v sezóně bude naskakovat v 60. minutě a dá opět gól méně než Haaland, tak ho už nikdo nebude porovnávat takhle úplně s tím Haalandem, protože nebude hrát prostě od začátku. Tím, že on prostě byl nucený, nebo se chtělo, aby prostě hrál hnedka od začátku, tak tam to porovnání prostě bylo. Hele, Darwin prostě hraje tady 5 zápasů od začátku, Haaland taky 5 zápasů od začátku, Haaland prostě tady x gólu, Núñez nic. No a pak samozřejmě to nešťastné vyloučení za tu černou kartu, což prostě ani bych nesvážil možná na to mládí, to je spíš fakt taková ta jeho americká natura, to, že prostě jsou lidi občas blbí, ale já si myslím, že už se to třeba úplně opakovat nebude. Já mu docela věřím, jako úplně, že bych ti řekl, v čem vyniká. Mně přišlo, že on si dokáže dobře najít prostě místo a ty šance měl hodně šancí, který teda zase jako neproměnil, tam nebyl tak chladokrevný. Ale já si myslím, že by to u nás jako kdyby mohlo fungovat. Ale je to netypická situace pro nás, pro Liverpool. Takže uvidíme, no. Ale já mu docela furt věřím. Okrem Darwina Núñeza přišel ještě aj mladý kluk Fabio Carvalho. Braňo, on už se dokázal prepracovat do základu. Aj v tom posledním zápase tam hrával v základě. Pre mňa zatiaľ, ako vravím, že ja som toho ešte veľa z tej Premier League tejto sezóne nevidel. Čo vravíš na jeho výkon? Akože mladý kluk, ale docela sa tam javil aktívne teda. Znova mám iný názor. Nastúpil dvakrát v základe, tuším, na Evertone. Tam bol striedaný. Mm-hmm. Teraz nastúpil tiež, tuším, s Brightonom. Takisto nevýrazný výkon. Jediný svetlý moment, podľa mňa momentálne mal, myslím, že proti Newcastle, keď v tom hektickom závere strhol to víťazstvo na našu stranu. Ale ja momentálne vôbec neviem, čo od neho mám čakať. Či je to útočník, či je to ofenzívny záložník. Ja zatiaľ nevidím nejaký prínos od neho. A som z neho trošku sklamaný, lebo bol dosť hypovaný. Mm-hmm. A momentálne sa absolútne podľa mňa nepresadil v Liverpoole, ani nevidel som, že by jeho hra mala pre nás nejaký prínos, čiže ja ho tiež považujem momentálne za nič moc nákup, ale samozrejme je koniec septembra, začiatok októbra, 7 kôl za nami, 8, to sa celé môže zmeniť. Je to technický hráč,
s dobrým prehľadom, čiže on sa môže zlepšovať, on myslím, že do toho Liverpoolu celkom dobre zapadá, do tej našej kombinačnej hry. Ale aktuálna kvalita teda nie. Aktuálna kvalita zatiaľ ma vôbec nepresvedčil, vôbec nebol prínosom pre našu hru, aj keď nastúpil v základnej zostave, čo mnohí ho už do tej zostavy tlačili, potom Newcastle, keď dal ten gól, na ten rozhodujúci gól, ten víťazný. Ale nastúpil s Evertonom aj s Brightonom a nebolo to ono podľa mňa. Takže zatiaľ ten jeho, nehodnotím ten jeho prestup ako celkovo, ale zatiaľ prínos pre našu hru nebol nejaký veľký. To je práve dôvod, prečo som povedal, že celkom aktívne a tak, lebo ja som práve vždycky o ňom iba čítal chválu, že dajke tam Carvara, vravím, že ja som to ešte ako nesledoval, ale už tam taký ten menší hype-ik po tom gole zrejme bola. No nie, že zrejme, ale určite bol. Takže len preto práve tá otázka, ale neviem, Martin, máš niečo ku Carvárovi, chceš niečo povedať k nemu? Alebo môžeme ísť na toho nášho milovaného Artura? Hej, moc ne, pretože třeba ten posledný zápas proti tomu Brightonu, tak ja som to zapol trošku poddieť a to mne proste, ja viem, 20 minút, než som zistil, že tam hraje. To je pravda. Že hraje základu, takže tady s Braniem souhlasím, ten přehnaný hype kvôli jednomu gólu, tak to... Tak prostě vždycky taková klasika. Jo, my to poznáme. Já nevím, jako zase mu to mít, zase když ten celý tým hraje prostě napřed, tak jestli chceme po něm, aby to prostě nějak zvednul, jako to se prostě zase těžko hodnotí. Ale zatím jako opravdu, že bych prostě byl z něho nějak unešený, to rozumíme. No a teraz prichádzame k nášmu vytúženému hráčovi do stredu poľa. Tam sa to vlastne dlhé leto vlastne riešilo, či niekto príde, nepríde. Klopp sa vyjadril, áno, niekoho potrebujeme. Bum, zrazu z ničoho nič prišiel hráč, ktorého by som úprimne ja akože fakt nečakal, mne úplne v Amerike odstrelil dekel, keď som zistil, že prestupuje alebo prichádza na hosťovanie Artur Melo. Hráč, ktorý začal v Barcelone pomerne dobre, pamätáme si, tá prvá sezóna nebola vôbec zlá. Následne sa chlapec vytratil, nebehal, následne vieme ten legendárny transfer za Pjaniča 80 miliónov. Borec prišiel do Juventusu, bol ešte snáď horším hráčom ako Rabiot a všetci tí ďalší Ramsiovia a podobní borci. Lebo dobre, tak možno Ramsiho netromfol v tej katastrofe, ale bol na ich úrovni. Následne takýto hráč ide do Liverpoolu, Luky... Čo si od toho podľa teba Klopp sľuboval? Alebo to bolo len také, že tak niekoho vezmime? Pretože fakt akože Artur posledné 3-4 sezóny, to je tragédia doslova. To mi absolútne nezapadá, že toto by mal byť hráč, ktorý pozdvihne zálohu Liverpoolu, ako ja by som hral radšej Oxlade Chamberlaina. Jo, tohle bol totálny panic buy. To bolo proste na poslední chvíli niekoho priniesť. Jako... Já upřímně jsem byl úplně šokovaný, když jsem viděl, že Artur Melo jde do Liverpoolu, jakože já mám prostě Liverpool zafixovaný s tím, že je to tým, který maká, běhá a hráči na trávníku nic nevypustí. Mm-hmm. Artur Melo dělá úplně všechno opačně. No jasné. Ten jako tomu se moc běhat nechce a myslím si, že jako jeho jediný poslání je překonat Marciala v tom, kdo bude víc línější. Že to je jako jediný hráč, který by ho mohl jako překonat. A to samo nebude chtít podle mě, ale OK. No, to je taky možný. No. A jakože, hele, takhle, může nás překvapit. Ono dává smysl, že teďka vůbec nehraje, protože jeho fyzička musí být naprosto katastrofální. Jako to si myslím, že jako jeho fyzička v porovnání, když tam uvidí třeba Henda nebo někoho takového lítat, tak to musí být šílený. Ale evidentně Klopp mu nedává šanci právě podle mě kvůli tomu, že tu fyzičku nemá. A jestli ho někdo může nastartovat, tak je to právě Klopp. Ale upřímně to hráč, který já bych se vůbec nevybral. Mm-hmm. Na druhou stranu, co mě trošku... Kolik toho Artur odehrál zatím? Odehrál vůbec něco? Fuh. Jo, nemyslím od základu, ale určitě, že jsem ho už viděl hrát. Myslím, tak o 60 minuty v nějakém zápase, ale to si fakt nepamatuju, kde. Jo. Ale viděl jsem už hrát. Jo, něco málo teda odehrál. Hele, jakože může se stát zázrak, že ho Klopp prostě nakopne a že on teďka půl roku bude makat a od nového roku třeba začne hrát a bude třeba výborný. Protože technicky na tom je skvěle. Hele, já si moc dobře pamatuju Artura, když přišel do Barcelony. Já jsem byl unešený z něho. Já jsem byl unešený a já jsem koukal, jakým stylem on hraje. Byl brutální. Byl fakt výborný, byl skvělej a já jsem si říkal, hele, tohle je nová hvězda Barcelony na několik let.
No ale pak začaly přicházet právě ty zprávy o životosprávě, tréninku a tak dále. A jako upřímně, jestli mu někdo může zachránit kariéru, tak jedině Klopp. Já mu nevěřím ani tak vůbec, ale jestli někdo, nebo jestli je nějaký místo, kde on by si mohl zachránit kariéru, tak je to právě Liverpool. Takže z jeho pohledu chápu, že chtěl do Liverpoolu, no ale z pohledu Liverpoolu tomu vůbec nerozumím. Podle mě bylo spoustu jiných variant, který se mohli pokusit přinést. Já chápu, že chtěli jako variantu na jeden rok, protože pravděpodobně příští rok v létě se půjde po Bellinghamovi. Po něm půjdu viacero mužstva. No jasně, půjdou po něm viacero mužstva, ale myslím si, že i pro Liverpool prostě bude on priorita, pokud nevíde, jak samozřejmě přijde někdo jiný, ale myslím si, že příští leto už to pro přijde jako top class střední záložník, jakože fakt nějaká superstar, že to bude priorita číslo jedna ten střed hřiště. Ale aktuálně jsme tu v současnosti do 2022, ten záložník byl potřebný už teraz. Byl, ale Bellingham prostě, já si myslím, že to bylo tím stylem, že oni prostě chtěli Bellinghama a nechtěli teďka utrácet 60 milionů za nějakého jiného hráče, když prostě jejich cíl je ten Bellingham. A Klopp je známý s tím, že prostě když už utrácí ty peníze, takže chce přímo toho hráče, kterýho on si vybral. Samozřejmě se může stát, že si nakonec Bellingham vybere úplně jiný tým a nepůjde do Liverpoolu, tak v ten moment už bude dávat smysl jít po někom jiném, ale do té doby si myslím, že je rozumný prostě tlačit na tenhle přestup. Myslíš si, že jeden Bellingham dokáže vyřešit ty problémy zálohy Liverpoolu, protože tam podle mě třeba větší počet hráčů, jakože jo, zatiaľ kamo, Henderson, jakoby Thiago, výkony tiež, aké sú, vieme aj tá zdravotná stránka toho Thiaga. Ďalšia sezóna zase budú o rok starší, chápeš? Myslím, že to fakt je o tom Bellinghamovi, ako podľa mňa ani dvaja záložníci by sa nestratili v Liverpoole. To určitě by se nestratili, ale je to styl, kterým Liverpool půjde, nejsem si jistý. Víš, utratili 75 za Darwina a představ, že utratí další pade za někoho, víš, nevím, jakože jestli vůbec tam byly ty prostředky na to. Mm-hmm. A nebo kdyby byly, tak jestli by byli příští rok potom schopný dát 90 za Bellinghama. Jo. Víš, že prostě je to možná takový, že třeba Klopp i chtěl, ale prostě mu řekli, hele, jestli chceš Bellinghama, tak ale tohle léto nebudem investovat do středu hřiště. Nevíme, jak je to tam s financema, jakože víš, takže takže tak, každopádně jako ten příchod Artura byl hrozně zvláštní a jestli jsem nějaký, víš, co mi to připomínalo? Kámo, přestup Falka, nebo hostování Falka do United. Mm. Vůbec nikdo nečekal a najednou z ničeho nic tam byl. Jo. A že what the fuck, jak se tohle kurva stalo. Mm. A to stejný bylo s Arturem, že on najednou z ničeho tam nic, vidím, to bylo úplně. Jo, úplně. Úplně, no, takže tohle bylo zvláštní a myslím si, že se dali najít mnohem lepší varianty na trhu, ale whatever. Ale každopádně tomu Arturovi nevěřím. Mm. Bráňo, čo ty a Artur hostěvačka, nevím, jako máš nasledovaný Juventus, alebo jako vnímaš Artura? Nevím, čo se mi tu povypínalo. Počujeme. Počujete. Artur Melo, ako hovoril Praža, to bol proste iba nákup vyvolaný tým, že sa zranil 2 dní pred koncom prestupového obdobia Jordan Henderson. Mali sme už zraneného Thiaga Keitu vtedy, tak proste si myslím, že Liverpool by nikoho nepriniesol, keby sa Jordan Henderson nezranil. Čiže asi sme brali toho, kto bol momentálne na trhu a to bol Artur Melo. Ja som ho predtým nepoznal, iba keď som si to potom študoval, tak on vlastne hral aj za reprezentáciu Brazílie s Casemírom, keď vyhrali tuším Copa America. Potom prestúpil do Barcelony, ktorá akurát nemala dobré obdobie. Potom šiel do Juventusu, tam už som ho vôbec nesledoval, tam ani nemoc nehrával, čiže ja si myslím, že nie je to nejaká posila, ktorá by nás mala v strede poľa vytrhnúť z biedy. Aj keď prichádzajú správy, že trénuje navyše, že najal si kondičného trénera a rôznych trénerov, aby ho trošku kondične posunuli na vyšší úroveň. Ale ako hovoril Práža, nie je to ten typ záložníka, ktorý Liverpool preferuje, čiže taký behaví psi, ktorí naháňajú, presujú, zrážajú sa, vybojujú lopty, on je skôr technický hráč do kombinácie a myslím si, že bude len nejaký taký backup v prípade, keby sa zranil Thiago Henderson a prípadne ďalší záložník, aby sme tam mali nejakého
skúsenejšieho záložníka. Čiže neočakávam nejaký obrovský prínos pre hru Liverpoolu od neho. Čiže príde a odíde. Tak my tam máme nejakú opciu zaujímavú. Nepredpokladám, že by sa chytil tak, že by sme ho po vypršaní hosťovania kupovali. To nepredpokladám. Ale budem rád, keby to tak bolo, lebo to by znamenalo, že sa presadil a že bol prínosom. Takže... Tak. Marťas, čo ty a Artur? Tiež opačný názor, alebo budeš s nami súhlasiť? Tady nemám opačný názor. To je takový kabak prostě. Přijde prostě, aby přesně jak to řekl Braňo, jo, prostě Henderson zranil, najednou šup, přivedeme Artura, Mela, o který jsme nikdo z nás prostě neslyšel, že by se prostě s ním něco řešilo. Takže jasný panic buy. A i když je tam prostě nějaká opce, tak zahraje tady možná pár nějakých zápasů. Nevěřím mu, že se prosadí. Nemám toho hráče ani moc rád. Samozřejmě budu rád, když mě překvapí a třeba na něho změním názor, ale já jsem ho trošičku sledoval předtím a předtím, jak jste ho tady popisovali, tak to tam přišlo úplně stejně. Vůbec mě nepasuje do Liverpoolu, vůbec nechápu, nebo jako asi chápu, proč nikdo jiný prostě asi nebyl a my jsme tam někoho potřebovali přivést. Ale je to smutný, že jsme se tady k té situaci zase dostali. Zase se mám to s tím kabakem, kde jsme taky takhle koupili a pak po sezóně, no koupili na hostování a pak po sezóně odevzdali. Tak si myslím, že to dopadne i s Arturem, takže uvidíme. Může jenom překvapit. Myslím si, že plno fanoušků má na něho podobný názor, jak třeba my. Takže tu může pro něj být i docela dobrý, že může akorát překvapit a může si třeba nastartovat zase tu kariéru. Mm-hmm. Samozřejmě taky by byl rád, jo, kdyby se mu dařilo, ale nepředpokládám to vůbec. Môžeme sa trošku tak pozrieť už toho Luky načto toho Bellinghama. Situácia v zálohe Liverpoolu fakt bude v ďalšej sezóne možno ešte horšia, ak teda nikto tam nejako špeciálne nevyskočí. Fabinho, tak ten bude asi stále základom. Naby Keita, väčšine zranený hráč, zranený aj aktuálne. Curtis Jones aktuálne zranený. Thiago, 31 rokov, vieme tiež časté problémy. Následne ten Artur Melo. Jordan Henderson už 32 rokov, samozrejme nehádžeme do starého železa ešte, ale predsa len už musíme trošku premýšľať. Chamberlain, väčšie zranenia, James Milner 36, tak tam už snáď môžeme hovoriť, že už je trošku zazený tom chlapec. A následne do zálohy môžeme počítať aj Harveyho Elliota, po prípade Fabia Carvalha, ale už sme povedali, že Carvalho fakt ešte neskúsený. Elliot má, povedal by som celkom, fajn budúcnosť pred sebou, tiež neskúsený borec. Braňo, je práve Bellingham tým riešením a tým niečím, čo očakávaš v ďalšej sezóne, že jednoducho Bellingham v úvodzovkách alebo nikto? Bellingham dokazuje v Dortmunde, že je skvelý hráč, ale myslím si, že jeho cenovka bude tak vysoká, že dosť pochybujem, že Liverpool po ňom siahne a skôr si myslím, že my pôjdeme po hráčovi typu napríklad Tchouameni, ktorý šiel do Madridu, o ktorého sme mali, myslím, že eminentný záujem a ten prestup nevyšiel. To bol asi náš plán A. Ale myslím, že tesne pred koncom prestupu to obdobia také presiakli mediálne správy, že sme ponúkli za Kajseda z Brightonu nejakú vyššiu sumu. Takže si myslím, že skôr to budú takíto hráči. Ja by som možno osobne skôr prijal namiesto Bellinghama, ktorý bude mať cenovku podľa mňa okolo 100 miliónov libier alebo euro, možno dvoch 50 miliónových záložníkov typu Kajseda alebo typu proste Wijnalduma. Mne strašne v Liverpoole chýba typ hráča, ako bol Gini Wijnaldum, veľmi silný na lopte, ktorý bol málo zranený, vedel dať aj vlastne góly, dal 7-8 gólov za sezónu, čiže mne chýbajú takéto typy záložníkov, nemusí prísť Jad Bellingham, ale radšej by som bol za dvoch možno hráčov typu Wijnalduma. Rozumiem. Jada Bellinghama. Marťas, čo ty a Bellingham? Ísť do toho, cenovka bude fakt vysoká, to ako každému jasné. Tak samozrejme, ako fanúšek ti řeknú, že by ho chtěl, ale pak je tam to ale, jestli jenom on, protože jeden hráč to prostě nespraví a může být sebe lepší. Já si těž myslím právě, že to nemůže být v jednom hráčovi.
Jo, takže ty strašně jako záleží, jak na tom jsme, kolik chceme investovat, a jestli to bude zdravý investování. Každopádně cenovka bude určitě nesmysl. Samozřejmě, chci ho, nechci, aby prostě hrál v jiném anglickém klubu, chtěl bych, aby hrál u nás, strašně se mi líbí ten hráč. Ale je tam prostě to ale a myslím, že to tady na Braňu fakt jako řekl dobře. Nevím, no, tak uvidíme, jako co se týče nějakých sociálních médiích od Liverpoolu nebo liverpoolských, nepřímo oficiálních liverpoolských, tak se o něm prostě mluví, snad každý den o něm čtu nějaký článek, jak se, já nevím, jak se k nám chystá, taky ty prostě ty drby. Jo. Takže, nevím. Jsi balí batoh už. Jo, ale to je furt, to je jako pokaždý, že otevřu Twitter nebo já nevím, Instagram nebo něco, furt to na mě kouká ten Bellingham, že je to už prostě jistý. No jasně. Takže červený ponožky je to. No, ale bude u něho strašná bitva. Jako když u něho bude ta bitva, tak ho chci vyhrát, jo, takže ho chci, ale ne na úkor toho, že by zase byl jeden hráč a nic. Jo, jak mě to trošku teďka přišlo s tím Darwinem. Jeden hráč a nic. Mm. Takže asi tak, no. Mm, rozumím. Luky, ty něco a kauza Bellingham je pro těba reálné, aby to Liverpool bral, alebo ne? Za mě je to reálný a Liverpool podle mě je aktivně zapojený v tom boji o něj. Liverpool, ty přestupy prostě, tak, nebo takhle, obecně se ví, že Bellingham příští léto odejde. A ty přestupy se nedohadujou prostě v létě. Ty přestupy se, nebo lobuje se celou dobu a tak dále. A stejně to bylo i s tím Haalandem a podle mě stejná situace bude i tady s tím Bellinghamem. Podle mě Liverpool má reálnou šanci. Otázka je, že se klidně může stát, nebo že je spíš i pravděpodobný, že potom už žádný další střední záložník nepřijde. A teďka otázka, co je lepší pro Liverpool. Braňu třeba zmínil toho Kajseda, jakože ten borec bude stát raketu. To bude stát 60-65 milionů. Myslíš? Prostě Brighton ty hráče, kámo, teďka ho chtěla koupit Chelsea za 55 a odmítl to Brighton. Mm-hmm. A jestli bude mít další úspěšnou sezonu po sobě, tak ten borec nepůjde pod 60 ani náhodou. Víš, a vem si, že Kukurelu prodali za, kolik to bylo, za šede? No, nějak tak. No, a to je víš co, krajní back, ty střední záložníci jsou hodnocený víc, takže prostě nakupovat v Premier League je hrozně drahý, protože ty kluby nepotřebují ty hráče prodávat a obecně hráči z Premier League jsou totálně předražený. Jo. A upřímně, kdybych si měl vybrat, jestli si dát 65 za Kajseda, a nebo 90 za Bellinghama, tak jednoznačně chci Bellinghama. Myslím, jako, že to bude iba 90. Borec bude mít dvojročný kontrakt, podle mě můžeme jít skutečně cestovku. Fakt si to myslím, kamarád. Tak i kdyby to bylo, jako nemyslím si, že to bude prostě 120. Toto je jako, ty vole, no si, OK. Já si myslím, že to bude jako, já bych zase myslím, že to bude okolo kila, že to bude spíš do kila. Ale když se pozrieme na financie vo světě, inflácie a všetko, nevím, kamarád, podle mě. Uvidíme. No, může být poriadna, no, pálka. Jako samozřejmě, kdyby to bylo 120, tak už je to nesmysl. To už je blbost. Mm-hmm. Takže asi bude záležet jako i na té ceně, kterou Dortmund nastaví. Ale já osobně, nebo takhle, Liverpool má šanci, ale záleží, to bude na té ceně. Potom zase Liverpool za ní nebude chtít dávat 130 nebo něco podobného, prostě nějaký podobný nesmysl. To už by rovnou mohli koupit Declana, že jo? Mm-hmm. Určitě ano. A Declan bude asi další leto k dispozici. To uvidíme. Pojďme teda na ty odchody, tam rezonuje hlavně jedno jméno a to je Sadio Mané. Hráč, kterého jsme vždycky všetci obdivovali, hráč, který tam vždycky vyplul dušu. Z môjho názoru sa teda jeho odchodu dáva až nejaký veľký vplyv na to, ako aktuálne hrá Liverpool, čím samozrejme nechcem povedať, že Mane Liverpoolu nechýba, určite chýba, ale príde mi to také, že Mane odišiel, tak zrazu ten Liverpool nevie brániť, hej, to nedáva to žiadnu logiku, hej, aspoň z môjho názoru teda, keďže ja vidím najväčší problém v obrane, samozrejme ani útok nehrá dobre, ale s Manem by určite Liverpool nebránil lepšie. Braňo, aký vplyv má na teba podľa teba odchod Maného na aktuálny Liverpool? Je to fakt až tak veľké, že jednoducho odišiel Mané a teraz zrazu nič? No, tak určite sme niečo stratili odchodom Maného, pretože Mané to je top svetový útočník, gólový útočník, takisto aj v meci hre výborný, aj pomáhal obrane, čiže určite sme stratili, ale nemyslím si, že tieto výsledky momentálne, ktoré robíme, znamenajú to, že nám Mané, že robíme to, že preto prehrávame alebo remizujeme, že nemáme Maného. Tam sú úplne iné dôvody, čiže ja si myslím, že
z tých troch útočníkov, ktoré sme mali, ten slavný trojlistok, Mané, Firmino, Salah, proste musel jeden hrať už odísť, už obidva, všetci traja teda majú cez 30 rokov a tam sme potrebovali obmeniť, skôr preto, že všetkým trom sa končila zmluva a bolo jasné, že jeden z nich odíde. Liverpool si vybral Salaha, čo bolo asi logické, pretože Salah bol gólovejší a možno mal aj väčší impact na tú hru. Takže proste Mané odišiel a my ho musíme nahradiť. To je proste futbalový život, že ty musíš nahradiť hociakého hráča, ktorý odíde. Takže, aby som to zhrnul, aby som nerozprával dlho, tak Maného je škoda, že odišiel, ale proste tá príčina je úplne niekde inde v tých našich výsledkoch. Takže nie je to také, že odišiel Mané a zrazu, že on bol tým, ktorý držal Liverpool, lebo fakt, neviem, či tak čítate, alebo to tak nejako registrujete, ale fakt minimálne každý komentátor, ak pozeráte zápas Liverpoolu a všade je proste, no odišiel Mané, tak Liverpool proste prehráva. Toto mě nejvíc rozčiluje. Nejvíc rozčiluje tady tyhle ty keci. Jo. Protože přesně vím, jak by to bylo, kdyby Mané zůstal a nám se takhle nedařilo, tak by všichni říkali, no už tam spolu hrou moc dlouho, musí se to prostě okysličit, měl by jeden z těch tří odejít. Mm. Hejte, toto úplně tyhle ty řeči úplně nesnáším. Takže jako, pardon, že skáču takhle do řeči, ale za mě to taky, jako samozřejmě, Mané chybí. A dával zmysl ten odchod jednoznačně prostě. Jo, 100%. Zatím si 100% jistý, prostě dával to smysl, myslím si, jak i pro něho, tak i pro nás a jako my nejsme tým jednoho hráče a my se s tím prostě musíme vypořádat a nemůžeme se na to vymlouvat, rozhodně ne. Mm-hmm. Luky, čo ty a odchod Maného, my jsme to už rozebrali v rozkecánu, ale zahrňme to i do tohto podcastu. Hele, bavili jsme se o tom v tom rozkecánu a vesměs souhlasím s klukama. Tam prostě bylo řešený, já to slyším u každého snad komentátora, když koukám na Liverpool, vidím to všude v komentářích. Zrazu je Mané všude. Jo, zrazu mně to přijde jako, že Mané byl ten král a Mané, mně skoro přijde, že to byl Ronaldo v prime, ty vole. Který ještě napadal jako Ramirez. Takže je to prostě přehnaný, protože dokonce jsem slyšel, teď nevím, kdo to říkal, nějaký komentátor to říkal teďka v tom, já nevím, kdo komentoval ten zápas Brighton-Liverpool. Ale Bosak. No, tak on tam mluvil, myslím, že to byl on, kdo on tam mluvil o tom, že Liverpool dostává hodně gólů, protože Mané už není v týmu, protože Mané napadal a ostatní tolik nenapadají. A jenom, ty píčo, však v útoku Mané hrál poslední půl rok hrál uprostřed útoku. Kdo byl uprostřed útoku? Firmino. Je Firmino snad nějaký hráč, který nenapadá, nebo by byl línej na krok. To je úplnej nesmysl. To je jako totální píčovina. A tohle fakt vidím taky všude. A mě tyhle vždycky právě nesmysly vytáčí. To je jak když Ronaldo je kritizovaný za to, že je na lavici a dělá problémy, protože je arrogantní a sedí tam. To prostě... No vždycky je důležitý si najít toho viníka prostě, že jo? No jasně, ty si vždycky si ho najdeš, vždycky. A vůbec to, je to úplně nesmysl, je to hlavně, kdyby třeba Diaz se tam ploužil jak Martial, jo, jak nějaký důchodce, ale on reálně Diaz je prostě borec, co ti sežere trávník, jo. Takže to, prostě vůbec to nedává žádný smysl, není to ničím opodstatněný jako tím, že prostě Mané tady minulý rok byl, dařilo se, teď odešel a nedaří se a to je jediný. Ale jako já žádný souvislosti s tím vůbec nula bodů. Prostě odešel Mané, konec, všechno je v píči. Jako keby žádný jiný faktor neexistoval prostě vo světě. No jasně, no jasně. Úplně nesmysl. Súčasťou samozřejmě různých rečí, různých hypovaček bol aj Diaz. My jsme si z toho robili takovou trošku vždycky srandu, že jsme se z toho reotali, že ako je Diaz úžasný. Marťas, prešla tá polsezóna, hej, kde proste Diaz fakt do toho vletel akože veľkým štýlom, dá sa povedať, že fakt bol akože dobrý. Vidíme teraz trochu takú realitu, pretože už sa tiež objavujú nejaké reči, že jednoducho, no ten Diaz, no tak prvý pol rok nás nejako opantal a teraz nič moc. Čo hovoríš na jeho výkony? Ja, mne príde ako jeden z mála z týmu. Teď já neviděl jsem třeba zápas, nevím, jestli hrál proti Evertonu, ten zápas jsem bohužel neviděl. Ale co jsem viděl, tak mě přišel jako jediný, který fakt jako nebyl jiný a který prostě jel, makal a který se mně líbil. Samozřejmě je tam ten kontrast toho, kdy on vlastně minulou sezónu do těch zápasů naskakoval a okamžitě změnil tu hru.
a dělat tam něco nového. A strašně to šlo vidět. Strašně to šlo prostě vidět, že tam byla ta změna. Teď a dařilo se na tam ty asistence dál i nějaký gol. Takže teď v tom kontrastu, když se celému týmu nedaří, teď on, a on tam jediný fůzovka, jo, zase nechci ostatní zazovat, ale fůzovka jediný fakt pořádně běhá. Co tam jako sám udělá? Párkrát, myslím, tam jednou dal fakt jako, nevím, kde to bylo super gól, kdy si vytvořil úplně šanci sám, ale on to tam nemůže prostě odehrát za všechny. Jo, takže to je jeden z mála hráčů, na kterýho nemám v úzovkách takovou pívku, jakože ten si myslím, že furt maká, ale zase rozumím prostě těm lidem, co takhle říkají, v úzovkách rozumím, a stejně to jsou idioti, protože ten kontrast toho, jak naskakoval ten minulý půl rok v té sezóně do těch zápasů a udělal tam takový strašně viditelný rozdíl, jo, že jsme si z toho všichni šli prostě na prdel. No. Takže teď, když to dáš vedle sebe, tak si řekneš, ty vole, Diaz, co to je? Ale prostě ten tým celý hraje na prd a on jediný mně přijde takový to světlý místo. No. Mm-hmm. Ale je to adekvátna nárada za Maného, podle těba zatím? Těžko říct, hele, tak těžko říct, jako ještě ne, ještě ne, ale ten Mané měl minulou sezonu fakt jako výbornou, jo, fakt jako výbornou, ale třeba před minulou sezonu a před minulou, to bylo jako nic moc, jo, to hlavně ta předminulá, to byla docela dost špatná, jemu se nedařilo nic, on na co šál, to pokazil, chodil tady prostě k různým mentorům, psychologům, zaklínačům, já nevím k čemu všemu, protože se mu fakt jako vůbec nedařilo. Ale to je strašně těžký na srovnání, ale myslím si, že ten potenciál na to má rozhodně. Mm-hmm. 100%. Brian, čo ty a Diaz a ten prvý rok fakt, to byla prostě jedna velká hitparáda, všade byl Diaz, zrazu byl Diaz skoro nejlepším hráčem, lepším jako Mo Salah. Teraz vidíme, že ten obraz se trošičku mení nějakým štýlom. Ako to zatím ty hodnotíš potom v této nové sezóně? Potom dá se vrát vynikajícím půl roku prvom. Ano, Diaz měl skvělý pol rok, jak v januári nám prestúpil, čo sme nikto nečakali, tak proste vletel do zostavy, dával góly, vynikajúce výkony podával. Ale myslím si, že to isté predvádza aj tento rok. Dal už aj nejaké góly, fakt je aktívny, agresívny, vie trhať tú obranu ako jeden z mála našich hráčov momentálne, že vie, má ten ťah na branu, je veľmi ofenzívny. A podľa mňa skvelý hráč a nemá ďaleko od Maného momentálne, čo sa týka výkonov. Čiže ja si myslím, že do terajšom priebehu sezóny je jeden z našich najlepších hráčov a fakt dobrá kúpa. Takže to len nás nejako utvrdzuje, že jednoducho, ako ste teraz aj vy, dá sa povedať, Diaza vychválili, takže asi ten Mané problémom teda nebude, alebo nie je. Čo týka nejakých ďalších odchodov, tu už asi veľmi nemáme čo spomenúť. Samozrejme, vedeli by sme určite kecať aj o napríklad Origim a podobne, ale na to veľmi nie je priestor. Van Dijk, hráč, ktorý posledných koľko 5 sezón, 4 sezóny patril k tomu úplne najlepšiemu, čo nám futbalový svet ponúkal. V tejto sezóne je známe to jeho legendárne branenie s rukami za chrbtom. Luky, čo sa pre pána Jana stalo s tým Van Dijkom, ktorý bol tak dominantný, cez ktorého nikto nevedel predriblovať, nikto nepredribloval, ktorý bol ešte aj potom zranený v minulej sezóne už dobre, nebol až tak dobrý, vieme, že skonštatovali sme, že Matip bol ešte asi lepší, ale aj tak stále patil k tej, poviem to, úplnej svetovej špičke. Zrazu vidíme, že jednoducho je tam toľko chýb, ktoré fakt Van Dijk možno neurobil za posledné 3 roky. Kdybych to vedel, tak jdu za ním a řeknu, že za 10 míčů mu to řeknu, že jo? Mě to tak? Bohužel to nevím, takže jsem o 10 milionů chučí. Myslíš, že prostě po tom zranění jednoducho, že ta forma už je dole? Protože ani minulá sezóna nebyla tak takým standardom už u Van Dijka, ale nebylo to až také zlé, ano? To bych ani neřekl, jakože spíš si myslím, že jak bylo to zranění, tak je prostě na něj... Je pod větším jako mikroskopem a je to taký to, že byl zraněný, tak by měl hrát hůř. Jako letos hraje špatně, to o tom žádná. Jako to jo, ale mně nepřišlo, že by minulý rok hrál teda špatně. Já jsem nepovedal, že hrál špatně, ale že prostě Matip byl lepší. To souhlasím, to se shodneme, to určitě, to Matip byl lepší. Ale to nebylo tím, Matip nebyl lepší, protože Van Dijk byl špatný. Matip byl lepší, protože Matip byl brutální. Mm-hmm. Čiže nemyslíš si, že prostě u Van Dijka vidíme nějakou krivku směrem dole. Já bych mu, kámo, minulý rok bych mu dal 9 z 10 a Matip byl lepší, že bych mu dal 10 z 10. Mm-hmm. Ale letos bych mu dal tak 2 z 10, jako je hraje hrozně, no.
To je, jako, to je zase jiná písnička. A proč, já bych to rád věděl, ale to je věc, kterou fakt netuším. Jako, jediný co, tak to je fakt odpověď ta deka, protože vlastně v obraně Liverpoolu se nic nezměnilo. Dobrý, na začátku tam chyběl Matip, hrál tam Gomez, tak ten Gomez, co jsem ho viděl, byl fakt šílený v některých zápasech. Ale i když se vrátil Matip, tak ono se to úplně extra nezměnilo a ten Van Dijk jakoby se nějak nezvedl jakoby herně, takže proč on hraje teďka momentálně tak špatně, stejně jako Arnold, vůbec netuším a nemám na to vůbec žádnou odpověď. No. Lebo to teraz byl právě ten Van Dijk, poznáme slovné spojení Van Dijk efekt, on byl právě tím mužem, který to nějako pozdvihol a teraz tým mužom jednoducho to nie je tým chlapom, ktorý jednoducho to dokáže nejako pozvinúť a naštartovať. To určite není, no. To určite není. Otázka třeba na kluky, ktorí sledujú Liverpool ako úplne každý zápas, tak třeba řeknú nieco víc, ale ja tady... Ja sa tiež priznám, že pre mňa to akože jedna z najväčších záľad tejto sezóny, ale možno nám chlapci niečo ozrejmia alebo niečo vypichnú. Braňo, môžeš ty? A ja si myslím, že minulá sezóna Van Dijková bola fantastická. On sa vrátil po veľmi ťažkom zranení a nikto nečakal, že znova bude takto hrať, ako hral, a hral fakt skvele. Máte pravdu, že Matip bol asi ešte o trošilinku lepší a treba ho vyzdvihnúť. Ale čo sa týka tejto sezóny, ja nie veľmi súhlasím s vami, že Van Dijk hrá nejaký katastrofálny futbal. Áno, proti tomu United s tou rukami za chrbtom pri tom Sančovom gole, to bolo asi fail. Rovnako je teraz proti Brightonu, kde minul loptu, aj keď môžeme polemizovať možno, že mu tam ten hráč tečoval pred tým tretím golom a on preto minul. Ale aby som to zhrnul, nemyslím si, že Van Dijk hrá nejaký veľmi zlý futbal. Ja si skôr myslím, že celá tá naša obrana dopláca na to, že tá naša záloha, možno ani ten útok nemá toľko energie a nepresuje, pretože my hráme veľmi vysokú líniu obranu a pri tej hre vysokej línii musí proste fungovať pressing. Keď nefunguje pressing, keď tí superoví hráči majú v zálohe viac času na rozvinutie akcií alebo proste na kombináciu, tak potom tá obrana vyzerá, ktorá hra veľmi vysoko, vyzerá ako spolok blbcov. Hej. Proste nestíhajú proste zachytávať pohyby hráčov, útočníkov, lopty za obranu. Čiže ja si skôr myslím, že na tej zlej hre našej obrany, alebo proste na tých goloch, ktoré inkasujeme, má veľký vplyv celá hra, celého mužstva a ten pressing, ktorý nám nefunguje. A nie primárne, ako sme tu rozoberali, že Van Dijková zlá hra. Ja si myslím, že ten Van Dijk nehrá až tak zle. Samozrejme, mal tam pár horších momentov, ale v globále tá jeho hra je rovnako ako minulého roku v podstate. Len sú tam nejaké chybičky a to znižuje tú jeho známku a možno aj takú tú mediálnu prezentáciu, a že všetci si myslia, že ten Van Dijk hrá nejak katastrofálne, ale ja si to nemyslím. Čiže ja myslím, skôr je to o hráčoch okolo Van Dijka? Je to globálny, ako som povedal, je to globálny problém, proste my hráme vysokú líniu, hráme vysoký pressing a keď tieto veci nefungujú, tak potom nefunguje ani tá obrana hra a potom aj tí hráči vyzerajú smiešne, ako by som to povedal pri niektorých situáciách. Mm-hmm. Takže skôr si myslím, že tam je ten problém. Mm-hmm. Marťas, čo ty a Van Dijk? Ja som chcel říct presne to, co řekl Braňo, mohol som byť aspoň chvíľu za chytrýho. A proto s ním úplně naprosto souhlasím s tou zálohou a vlastně s tou vysokou linou obrany, ale i přesto si myslím, že prostě Van Dijk, já bych taky neřekl, že hraje špatně, ale není teďka prostě tak výjimečný, jak byl, a ta výjimečnost byla v tom, že byl prostě 100% a chladnokrevný, dokázal všechny věci fakt jako vyřešit i nějak s takovou lehkostí, složitý věci s takovou lehkostí, že na to prostě všichni koukali. A já nevím, tak může si asi dovolit mít taky trošku pokles formy. Já bych to asi viděl tím, že prostě není tak výjimečný, ale ne rozhodně, že by hrál nějak úplně strašně. Samozřejmě vždycky se vytáhne tady ten záběr proti tomu United a sdílí se to všude a vypadá to pak tak, jako, že fakt tam hraje úplnou tušku. Ale
za mě vidný pokles formy, to, že to ještě vlastně lídr té obrany, může mít třeba i vliv na tu celou obranu, ale to bych úplně zase tak nepřeceňoval, protože si myslím, že opravdu ty hlavní problémy toho, že my dostáváme tak lacený góly, jsou někde jinde, ale samozřejmě prostě zachyboval několikrát a my na to nejsme prostě u něho zvyklí, protože to nedělal. No. Chcem rozobrať ešte teda dvoch hráčov, tým ďalším je Trent a Salah, a to bude náš záver podcastu. Trent Arnold, to je ďalší hráč, ktorý sa jednoducho medializuje, napomáha tomu aj to, že je opomínaný dlhodobo z anglickej reprezentácie, áno, vidíme aj proti Brightonu, mal tam taký krásny moment, kedy pozeral na toho Trossarda. Luky, my sme boli vždy zástancovia Trenta, lebo vždy sa hovorilo, že no, on vie iba útočiť, nevie brániť. My sme sa vždy zastávali, že Trent vie vynikajúco brániť a že vie aj veľmi, že vie vynikajúco útočiť a vie aj pomerne dobre brániť, že zase to nie je úplne neschopak smerom dozadu. V tejto sezóne fakt vidíme tam, jednoducho zvýrazňujú sa ešte viacej tieho chyby smerom dozadu, prehráva súboje, nie je pri tých hráčoch. Čo za to môže, alebo prečo podľa teba je zrazu takto Trent pod obrovskou palbou kritiky? Ako fakt to je, z Trenta sa stáva doslova memečko teraz. Jako Trent byl kritizovaný vždycky za to bránění. Někdy fakt nesmyslně. Někdy úplně nesmyslně. On za to, jak byl dobrý dopředu, tak byl kritizovaný, že neumí bránit. To byla jako úplná blbost. Ale... A teďka moje odpověď bude hodně podobná jako u toho Van Dijka. Kluci možná to dobře vypíchli s tím, s tou systémovou věcí. To není vůbec špatný point, že prostě nefunguje střed hřiště, tak je to složitější pro tu obranu, ale Trent fakt udělal několik individuálních chyb letos a fakt hoří. Takže zase podle mě spojený prostě s tou psychikou. Ono prostě nic se ti nedaří. Teďka jsme viděli i s tím Brightonem, prohraješ tam souboj, jde ti potom gól, bráníš tam hráče, uklouzneš, jo, ono a prostě všechno hraje proti tobě. Takže si myslím, že to může být hodně spojený s tou psychikou a s tou dekou, ale určitě bych neřekl, že Arnold neumí bránit, podle mě to je jako úplná blbost, ale je to klasicky prostě internet, teď to vidíme jako Arnold prostě 5 let je famózní, Dalot odehrál 2 dobrý zápasy a najednou už tady je všude, že Dalot je legenda, přitom borec jako neumí vůbec bránit, ale vůbec, jako Dalot, oproti Arnoldovi je úplný traget, co se týče bránění. Ale nikdo to nezmiňuje, protože dal teďka 2 góly, jak to nikoho nezajímá, že jo? Mm-hmm. No, 2 góly myslím proti Čechům. Takže, nebo jednoho, já teďka nevím, jak to přesně bylo, ale prostě hraje dobře, má dobrou formu. Takže to je klasické jenom média, social media a klasický média, který prostě tyhle věci sdílí, protože je to samozřejmě, je to vtipný, jako já se tomu samozřejmě taky jakoby zasňuju, ale realita je taková, že prostě Arnold je top obránce, který jenom nemá formu. Mně například napadlo aj ten scénář, že jednoducho, že keby Arnold dával ty Ačka, které žiaľ v této sezóně teda nedává, nemá ještě ani jedno, tak by se to možno vypichovalo méně, ale tým pádom, keď v očiach médií prostě ofenzívny back nemá Ačka a hra možno aj pod priemerom dopredu, tak sa začnú ešte viac zvýrazňovať tie chyby dozadu. Rovnako to platí aj pri defenzívnom hráčovi, napríklad Benjamin Mendy z Realu Madrid. Nikdy nebol dobrý dopredu, nikdy sa nezlepšil. Ferlana Mendyho myslíš, ne? Jo, Ferlana Mendyho, pardon, preboha, nemyslím toho kreténa Benjamina, Ferlana. Tiež proste mi to príde tak, že ak ten hráč bude hrať vždy vysoký štandard smerom dozadu, každý bude možno trošku akceptovať, že smerom dopredu nie je až tak dobrý. Ale jednoducho, ak ten hráč začne robiť aj chyby smerom dozadu, tak každý mu začne práve ešte viac vykrikovať to, že nehrá smerom dopredu dobre. A to mi príde nejako takto aj u Arnolda, samozrejme tie chyby, ktoré urobil, to, akože sú to veľké hrúbky, sú to veľké hrúbky. Hele, je to u všech hráčov, kámo, to je, jak Lukaku, když dáva goly za Inter, tak sa začal říkať, že má dobrý první dotek. Jo, no asi presne tak, že jednoducho si nejako schopný prehliadať tie chyby, ktoré... Jo. Tam sú, ale ty ich možno nevidíš alebo nechceš vidieť. Přesne. A to je stejný, ten Dalot je teďka fakt výborný příklad, je to stejná pozice a borec vôbec neumí brániť, on je úplne jalovej smerom dozadu. Videli sme, ako ho znásilnil Jack Grealish, a to už hovorí za všetko. No jasne, no práve. Takže, ale on je fakt jalovej ako Dalot smerom dozadu. Ja ho mám rád, je to sympatický kluk, ale proste smerom dozadu je úplne jalovej. Ale nikto to nekritizuje, protože sa mu daří smerom dopředu. Mm-hmm. Takže zatím není kritizovaný, on bude během sezóny, to je jasný, že on fakt dozadu je strašný, ale
Ale je to prostě jenom nějaký to pozlátko a co se týče Arnolda, tak on si teďka vyžral ty individuální chyby. Prostě se to sešlo a jak se jich sešlo hodně v krátkém časovém úseku, tak prostě chudák teďka dostává vídu a je z něho takovej McGuire na kraji. A vzpomenul bych som aj tu reprezentáciu, ktorá tiež hrá obrovský faktor. Taky, no. Marťas, teraz začnem tebou. Čo ty a Trent, už si povedal, že jednoducho tvoj najobľúbenejší hráč. Jo, ja som tady měl citovej výlev na něho a když to má na něho z něho největší fanoušek, nebo ne největší, ale jakože fakt mu fandím nejvíc, je to můj nejoblíbenější hráč a mám teďka na něho trošku takovýhle pohled, tak pak se vůbec nemůžeme divit, nebo já se nemůžu divit tomu, jaký na něho pohled je na sociálních sítích a prostě všude v novinách a kolem. Protože je strašně dobrý pojem o tebe, Vilko, s těma asistencema, který prostě on teďka nemá a kdyby je měl, tak podle mě furt nebude prostě takhle kritizovaný. Ale mně on ještě prostě přijde, že on ještě u toho tak vypadá, že mu to je prostě uprdele. Kolikrát, jo? Mně to, možná je to fakt můj jenom pocit, jo? Ale prostě on se ještě u toho tak tváří, tak on si prostě o to úplně jako kdyby říká, jo? Já bych to samozřejmě strašně, jako úplně nechtěl zdůrazňovat. Prostě je tam ztráta formy, udělal nějaké chyby, nikdy nebyl nejlepší obránce, co se týče bránění, ale rozhodně souhlasím s tím, že se strašně kritizoval, kdyby byl prostě špatný. Podle mě, když stíhal tam být v té obraně, tak dokázal bránit. Pak byl problém, když to nikdy prostě nestíhal, a protože hodně útočil, ale já u něho samozřejmě věřím, že se to zvedne a zase to bude prostě pán, takový, jak ho milujeme, ale udělal fakt hodně viditelné chyby, ještě u toho vypadal jak prostě s prominutím kretén a tak prostě se nemůžeme vůbec divit tomu, že na něho prostě takový hon, jo. I když už mě prostě takhle jako kolikrát čtve, tak bohužel, no, ale musí se z toho dostat, už to sice taky jako je mladý, ale už je to fakt jako zkušený hráč, prostě v základu Liverpoolu hraje strašně dlouho, už je to prostě hlavně opora týmu, a prostě přes tohle se musí překonat. A musí by to být už prostě i trochu tahat ten tým, jo. Nejenom prostě se koukat, jestli to někdo za něho zachrání, ale on to musí tahat. Tak to je jeho role. Braňo, čo ty a Trent a to také memečkovanie jeho osoby, to bránenie. Tie chyby tam jednoducho sú, to vidí každý, ale čo na to vravíš ty? Ja si myslím, že tá kritika je opravdená, lebo Trent má fakt zlú formu. Myslím, že niečo podobné mal aj minulý sezóne začiatkom, potom sa z toho dostal sa do výbornej formy. Verím, že to bude aj tentokrát. Ale fakt on často prepadáva pozične. Možno minulé sezóny bol zvyknutý, že to za neho tam hasila obrana, ktorá hrala v trošku lepšej forme. A takisto my sme boli zvyknutí, že za neho vždy zaskakoval záložník. V prevažnej miere to bol Henderson, ktorý tie jeho obranné úlohy ako keby plnil za neho a tým pádom mal Trent viac voľností. Teraz proste nám tá záloha nefunguje, aj tá obrana má trošku horšiu formu a tým pádom tie jeho pozičná tá slabina, alebo proste, ako ja to otvorene poviem, on proste nie je úplne že top obranca defenzívny. Čiže tam tie slabiny vyplávajú oveľa viac na povrch, ako to je v tom prípade, keď to mužstvo šlape, hej. A to je jedna vec. A druhá vec je, že mám pocit, že aj má trošku iné inštrukcie taktické od Kloppa, alebo je to potom jeho nejaká svojvoľnosť, lebo dosť často sa objavuje v strede ihriska a dosť, podľa mňa, hraje oveľa ofenzívnejšie, ako sme boli zvyknutí, oveľa častejšie opúšťa tú svoju stranu, alebo ten svoj post. A potom samozrejme je tam diera a ako hovorím, keď tá obrana a tá záloha nehraje úplne v optimálnej forme, alebo tá celá tá súhra tímu nefunguje, tak potom sa tie jeho slabiny sú vypuklejšie. Takže ja si myslím, že tú čočku, čo teraz dostáva opravnenie, lebo nie je vo forme. A ja aj keď Southgate tam moc nemusím, tak ja si myslím, že opravnenie dal prednosť momentálne iným pravým obrancom ako jemu.
Takže ja si myslím, že musí sa proste trend z toho dostať a musí sa zlepšiť, lebo nehrá dobre. Súhlasím s tým trendom proti Brightonu, tam bolo proste často vidno úplne fakt, že v strede, hlavne teda v tej ofenzívnej časti. So Southgateom ako aktuálne nemôže nikto povedať pol slova, že trend tam nehrá, ale trend bol opomínaný aj v časoch, poviem to, najväčšej slávy, keď tam mal 20 asistencií a ono tam jednoducho nevzal. Hej? Takže to už trošku stojí na zváženie, či ten trend si nezaslúžil trošku. Dokonca som už aj čítal nejaký názor, teraz niekto to povedal, či to bol Michael Richards, alebo neviem kto povedal, že trend má skončiť v reprezentácii. No aj, že má ukončiť kariéru reprezentačnú. Hej, 20... neviem, kto to povedal, ale fakt reálne to povedal, že proste má ukončiť kariéru, lebo že je to akože nezmysel, že ho proste jeden manažer ho tam nevie akože povolať. Teraz je to oprávnené, to si asi obhajú každého, ale predtým, vieš. Takže normálne, že je to akože disrespekt pre Trenta, no aj, že má skončiť reprezentačnú kariéru. Hej, 23 rokoch. Čiže aj to už padlo. Neviem, keď to z radikálne riešenie, keď všetci vieme, že Southgate po majstrov sveta vyhodia, ale dobre, tak to bude, no. Myslíš, že nie? Ja si jo, myslím, že áno. Jo, ja si myslím, úplne že áno. Úplne vyhoria, ale tak... Ja ho nikdy nemiel rád Southgate, ale že... Jo, akože pekné úspechy tam uhral, to zase nemôžeme povedať, ale otázka, či to je dostačujúce, alebo či predvádza Albion. Napriek nemu uhrali Angličania dobré výsledky. alebo tak, to je možno lepšia interpretácia, že aj napriek tomu, že tam on bol. No a posledná téma sa týka Mo Salaha. Ten už je pod, poviem tu, palbou kritiky, jednak to spôsobil aj ten spomenutý Diaz, ktorý tam vletel brutálnym spôsobom, jednak to asi možno spôsobil aj ten nový kontrakt pre Salaha, ktorý je fakt obrovský a celá tá naťahovačka a tá mediálna bublina okolo toho kontraktu. Pravda je to fakt taká, že fakt ten Salah išiel výkonnostne dole od toho, poviem to, afrického poháru, hej, kde prehral vo finále práve s Manem a následne ešte v kvalifikácii o majstra sveta vypadol s Manem, čiže opäť aj to môže byť nejaký dôvod, prečo sa Salahovi nedarí, ale vidíme, že jednoducho, ako náhle ten Salah možno nedáva toľko gólov, ako sme boli v minulej sezóne zvyknutí, že fakt dal vždycky gól, tak na ten Liverpool to má obrovský vplyv. Takže začíname teda tú poslednú tému, Braňo. Čo ty a Mo Salah od toho januára, ale poviem hlavne teraz, no poviem od toho januára, od toho afrického pohára národov. Čo sa s ním stalo? No, pravda je taká, že od toho januára to nie je Salah, na akého sme zvyknutí, ktorý dával množstvo gólov, dostával sa do veľa šancí, ktoré premenial. Teraz sa aj dostane do tých šancí a nepremení ich, alebo zle rieši nejak tú útočnú fázu. Priznám sa, že neviem, čo je problém. Po tom Afkone som si myslel, že to môže byť trošku psychického rázu, že prehral to finále, že tam proste nejaká mentálna deka, ale odtedy už uplynul pol rok a Salah proste stále nie je nejaký efektívny. Na druhej strane tá jeho reč tela, alebo tá jeho snaha na ihrisku je stále na vysokej úrovni, maka predtým, vidno, že bráni, že nehrá sa na nejakú primadonu, alebo že by potom, čo dostal dobrú zmluvu, že už si povedal, že on už nemusí, alebo niečo podobné, to si myslím, že absolútne neprichádza do úvahy. Ale proste tá efektivita tam chýba. Salah už momentálne v lige by mal na svojom konte 5-6 gólov, on myslím, že dal 2 alebo 1. Nerieši dobre tie situácie útočné, takže nie je to Salah, na akého sme zvyknutí, a poviem otvorene, že fakt neviem čo je dôvodom. Lebo minulý sezóne, keď ten tým šlapal v tej druhej polovičke, on bol taký istý ako teraz, neefektívny, proste nevedel urobiť hráča, zahadzoval šance, a tento rok to je takisto. Mohli by sme povedať, že tento rok to mužstvo nehrá dobre, tým pádom aj Salah nehrá dobre, ale v minulej sezóne to mužstvo šlapalo, on takisto hral ako v tejto sezóne, čiže neviem, že v čom môže byť problém. Ja dúfam, že to je iba proste nejaký dočasný problém a že sa z toho dostane. Luky, mne, keď sa povie teda Salah, tak mne už takú dlhšiu dobu od leta je ešte v súvislosti s týmto hráčom jedno meno porozume, a to je Aubameyang, ktorý tiež podpísal brutálny kontrakt a vtedy hral strašnú tušku. Je toto podobný prípad? Ale tak on už hral špatne predtým, než ho podepsal, ne? Tak od toho februára, no ale potom následne podpísal ten kontrakt. Kedy podpísal ten kontrakt? No niekedy v apríli možno? Neviem, myslím si.
No až v závěru sezóny nějak, ne? Až v letě. Až v letě úplně? No, takže jakože tam mě to nepřijde jako úplně dobrý srovnání, no, s tím Aubou právě. Myslím si, že to podpísal skôr popravdě. Já si nejsem jistý, já jenom mám pocit, že to nebylo... Dva týdny po finále Ligy majstrů podpísal kontrakt. No, mm-hmm. Takže prostě až po sezóně. Okay. No, takže... Ale tak ok, teď Tuška pokračuje minimálně. Jo, to určitě, no. Jako pro mě i ten Salah je právě překvapení, že se mu prostě tolik nedaří, no, ale hele, často, jako v tomhle podcastu máme podle mě nejvíc, nebo je to podcast, ve který máme nejméně odpovědí, podle mě. Mm-hmm, to je pravda. Mně se za hodně dlouhou dobu nestalo, že takhle přijde, že tolik otázek, na který nemáme odpovědi. A Salah je jako zase jedna z toho, no. Jedna z těch tém, protože ten prepad je, to nedokážu... Doplním, že ten prepad těch hráčů je brutálny, nečekaný a děje se u viacerých hráčů naraz, čo je jednoducho, přesně, na se podaží, až nevysvětlitelné. Jo, souhlasím. A tam fakt jediný, co jako to může vysvětlit, tak u toho Salaha ne, protože tomu se nedařilo minulý rok, ale je jakoby ta psychická deka, to byl jediný, to je, nebo je furt jediný takový jako moje rozumný vysvětlení, že prakticky vždycky tady v podcastech máme odpovědi skoro na všechno a dneska to tak jako úplně není, no a s tím Salahem rád bych to věděl, viděl bych další 10 míčů. Mm. Myslíš, že to půjde nahor? Jako to jo, já nevěřím tomu, že Salah by skončil jako Alba, šel by zadarmo do Barsy a pak zpátky do Chelsea za 30 za půl roku. Ok. To tomu nevěřím. Marťas, čo ty a Salah? Já si myslím, že to bude... No takhle, rozdělil bych to. Samozřejmě, je z formy, už dlouhodobě, tak jak jste říkali, od toho ledna, to je pravda. Ale co se týče této sezóny, tak je to takový, pro mě je to takový podobný případ, jak Luis Díaz. Jo, na něm jde fakt vidět ta snaha, ale prostě s ním nikdo nehraje. Mně přijde, že je úplně takový odčlen, jako oddělený od toho týmu, že s ním tam nikdo ani moc nekombinuje. Nevím, přijde mi, že se moc nedostává do šancí a když se teda dostane, tak to teda posede, to je pravda. Jo. Takže určitě z formy je, ale zase jako se snaží aspoň ty šance vytvářet. Ale já si myslím, že to nebude mít dlouhého trvání a zase zvedne a možná aj lepší, že si třeba tu formu načasuje naopak, že předtím měl dobrý ten začátek a ke konci vlastně, jak se říká, vyměkl. A teď to třeba bude naopak, doufám v to a věřím tomu. No. Musíš strhnout, přesně tak. Hmm. Uvidíme každopádně, ako to dopadne. Ako povedal Luky, veľa strašne nejasností a sám som zvedavý popravde, že ako to bude s Liverpoolom pokračovať, vravím. Máme Ligu majstrov, už za sebou teda, ale aj ďalšie zápasy. Máme teraz Arsenal City pred Liverpoolom, tak som zvedavý, ako sa s tým vysporiadajú. Či to bude ešte väčšia tragédia, či to bude 0 bodov, alebo jednoducho Liverpool povstane a zase nabehne na nejakú víťaznú sériu, víťaznú vlnu a pokusí sa o niečo nemožné. Luky, ešte niečo k tomu? No a ďakujeme klukom, že dorazili, jak Marťas, tak Braňo. Ať se vám daří, ne moc, ale kolegiálně to říkám. Proč říkal, že tak ke konci? Cože? Nelží. No jako ať se vám daří v životě, ne jako no Liverpoolu. To je jako, co jsem nemyslí, že budu třeba Liverpool, když se zbláznil, ne? Jsi nemocnej, nebo co ti je? Ne, tak ať se vám daří, jste šťastný kluci, vás mám rád, Liverpool, ne? A když žijeme v éru Liverpoolu. Ne, asi. No? To tak, éra Liverpoolu, kde tituly získává City. Končíme krásně. A mějte se hezky a vidíme se s váma zase někdy příště. Zatím ahoj. Čauko. Ahoj. Čau.